Tak dobrý večer. Ještě vteřinku počkáme, až si sednou všichni. Dobrý den, já se jmenuji Zdeněk Ratochvíla, všechny vás vítám na této debatě, která jejíž téma je, si myslím, že je velice aktuální, protože o ruské propagandě slyšíme téměř denně. Možná, že někdo neví, co to vlastně je, a na to dneska tady budeme hledat otázku, jestli skutečně ruská propaganda je takovým nebezpečím pro nás. Já vás nebudu zdržovat dlouhými řečmi, jenom organizačně po mém krátkém úvodu si pustíme, aby jsme se trošku dostali do té atmosféry, když tady budeme mluvit o ruské propagandě, tak si pustíme jednu ruskou písničku nádherné petrohradské skupiny Otava Jo, která příští rok přijede do České republiky, aspoň doufáme, pracujeme na tom. Je to všechno s jejím svolením, kdyby to někdo řešil, jestli nám to dovolili, takže nám to dovolili. Nemají žádný vztah k tomu, jestli jsou na oné straně, kdyby náhodou někdo chtěl řešit, jestli jsme je zatáhli do nějakých politických hrátek. Takže po mém krátkém úvodu bude ta písnička, pak bude debata těch čtyřech pánů, kteří sedí vedle mě, a následně oslovíme několik lidí, kteří na tento témat si myslím, že mají co říct. Takže já už to asi zkrátím a prosím o Otavu Jo. Чем не дорожу, если год.
лис, ой, товарищ мой орел, да чего ж меня довел, довел до леса темного, до домика казенного. Dříve než dám slovo panu Baštovi, protože začneme od pana Bašty tuhletu debatu, tak jsem zapomněl říct jednu věc. Chtěl jsem poděkovat všem, kteří sem přišli, bez ohledu na to, že to prostředí nevím, jaké bude, může být nepřátelské, a poprosil bych vás o jedno. Nepochybně tady zaznějí věci, se kterými nebudete třeba hluboce souhlasit, ať z jedné nebo z druhé strany. Tak maximálně můžeme všichni, nebo můžeme skřípat zuby, ale to je tak všechno. A děkuju za odvahu všem, kteří sem přišli. Takže předávám slovo panu Baštovi, panu bývalému ministru a velvyslanci na Ukrajině a v Rusku. Děkuju. Já děkuju za slovo. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Snad jenom na začátku, co mělo zaznít, ta představa je taková, že na počátku každý dostane slovo, protože jsme proti sobě dva protichudné názorové tábory, tak začnu já jako nejstarší, to jsme si uzurpovali, pak bude mluvit někdo z té druhé strany, pak naopak zase Honza Schneider a pak zase tak, aby se to doplnilo, to kolečko na ty čtyři. Já bych začal tím, že považuji to, co se tady rozeběhlo více jak před rokem, čili sledování proruské, případně ruské propagandy a další, za jednu z věcí, kterou považuji za to nepřeženou ohrožení demokracie. Tady nám prostě někdo zadními vrátky pouští cenzuru a tváří se, že to dělá pro naše dobro, což se dělalo vždycky. Já bych nepomlouval, tak tady ocituji nejprve svůj názor, pak se dostaneme k názoru té druhé strany. Já více jak před rokem jsem byl v Českém rozhlase Plus v pořadu pro a proti s panem Jakubem Jandou, kde jsme se bavili o ruské propagandě. A takže já jsem po té, co jsem na závěr řekl, že na straně jedné je horoucí evropská pravda a na straně druhé kremelská propaganda. Kdo rozhoduje o tom, co je evropská pravda a co je kremelská propaganda? Je to přístup, kterým naprosto legálně budete eliminovat v duchu 50. let každý alternativní názor a kritiku současného stavu, protože ho prostě označíte za ruskou, případně proruskou propagandu. Pan Janda mi na to odpověděl, protože jsme tam diskutovali, že dělám přesně to, co je v zájmu ruské propagandy. Kladu příliš mnoho otázek a vytvářím dojem, že neexistuje jen jedna pravda. Já si myslím, že lépe tu kauzu toho, co je a co není propaganda, nemohl sformulovat. Děkuju. Tak, děkuji za
velmi řízný vstup do diskuze. Já se omlouvám, vzhledem k tomu, že od půl pátý od rána jsem se zabýval americkými volbami, tak jsem si... omlouvám se, že nemám připraveno vstupní slovo, protože od půl páté od rána jsem sledoval americké volby. Já bych jenom, když takhle byl takový krátký vstup, tak mně přijde to trochu jakoby zástupné, protože především já tam jako tu cenzuru nevidím. Pan velvyslanec má výrazně bohatší zkušenosti z působení komunistické tajné policie a vůbec s těmito věcmi, ale mně přijde, že srovnávat jako to, že něco označuji za nepravdivou informaci, za cenzuru, mně přijde jakoby znevažující to, co tady bylo nějakých 40 let, tedy přinejmenším státní prostě stíhání, rozhodování o tom, co bude eliminovat názory. Jako já tomu jako nerozumím. Já si myslím, že tady prostě probíhá normální diskuze, kdy každá strana má v zásadě prostor, ať už řekněme v takových těch médiích, které jsou jedné či druhé straně více nakloněné. A schazovat to prostě celé o tom, že prostě, když se mnou někdo nesouhlasí, tak mě cenzuruje, mi přijde poněkud pochybné. Což bych se vrátil k tomu, že jsem zapomněl poděkovat Zdeňku Kratochvílovi, organizátorovi této debaty, protože je to skutečně jeden z mála lidí, který se snaží přesně tyhle ty dvě skupiny nějakým způsobem spojovat. To asi je příliš silné slovo, ale řekněme, abychom ještě stále byli schopni se bavit a nezavírali se do těch takových těch bublin, ať už to je... Na sociálních sítích je to nejlíp vidět, protože když člověk si třeba na tom Facebooku udělá ty svoje přátele, tak v celku logicky a psychologicky pochopitelně mu tam ve finále po nějaké době zůstanou vlastně jenom ti, s jejichž názory souhlasí. A já prostě tuto debatu velmi vítám v tom, že nám umožňuje se kultivovaně, normálně bavit o našich názorech. Zkusím sem, můžu sem do toho, je to slyšet. Dobrý večer. Co mohu říct dobrého o think tanku Evropské hodnoty? Mají koule, že sem přišli. Samozřejmě děkuju taky Zdenkovi Kratochvílovi, ale z toho nepříliš velkého potlesku je jasný, že tady třeba nemusí se cítit až tak úplně v přátelském prostředí, takže vítejte. Druhá věc, objektivně, oni označili téma, které je skutečně žhavé. Je současné, ať už o něm budeme pojednávat z jakéhokoliv konce, je to téma aktuální. Za třetí jsou teda pracovití a angažovaní, až pánbu brání, když si otevřete, jak se říká, televizi Evropské hodnoty, kouknete se na ministerstvo vnitra Evropské hodnoty, otevřete noviny Evropské hodnoty, bojíme se otevřít i ty sardinky, jak bylo řečeno. No, nicméně to je dobrý. A vystupují na svý jméno, to je taky dobrý, protože v této době já skutečně jsem zoufalý z toho internetu a ze všech těch šílených anonymností. Já prostě mám chuť ty lidi vždycky vyzvat na pěstní souboj, protože vzpomeňte si na milovaného Gilberta Keita Chestertona, který ve svém díle Heretici říká, že je velmi demokratické srazit soka ze schodů, protože mu dopřávám výsadu osobního souboje. Není to jako fackování
Davida Ráta ze zádu od panem Miroslavem Mackem, prostě, který se k němu přiblížil a dal mu lepáka. Ne. Čili to si myslím, že si budem muset asi trošku opravit pojmy o demokracii, protože demokracie je střed a kvalita demokracie se pozná na kvalitě toho, jak umíme ty střety, jak to říct, ne vyrovnávat, ne sprovodit ze světa, ale v podstatě využít, protože ten střed je vlastním hybatelem života. Co mi není na evropských hodnotách jasné, zda bojí proti propagandě, to bych šel s nima, anebo zda bojí proti Rusku. A ta propaganda je jenom záminkou. To si myslím, že bude dobré si dneska vyjasnit. Co vytýkám evropským hodnotám, jednak ten jejich název, který uzurpuje evropské hodnoty, to je jako když se evropská společnost nazývá býti dědicem křesťanských hodnot, ale chraň Bůh ty hodnoty nikdo po nich vyžadovat. Nevím, co jsou to evropské hodnoty, doufám, že se to dovím. Dále, z části neprůhledné financování. To je veliký zádrhel. Tam si myslím, že se pan ministr vnitra Chovanec dopustil velkého fopa, když si evropské hodnoty takto pustil k tělu, protože ve výroční zprávě za rok 2014 přiznávají částku, nevím, 600-700 tisíc, že dostali od jakési společnosti Liga lidských práv nebo Liga pro lidská práva, avšak tato společnost žádnou adekvátní částku, že by odeslala na jejich účet, nemá. Čili to je veliký problém, který může způsobit velké potíže. Co jim dále vyčítám? Při svých akcích preferují monolog, což přímo vede k tomu, že vlastně oni dělají tu propagandu, protože se bojí střetu. Já myslím, že pan Kratochvíl tady ukazuje něco jiného, co je protikladem toho monologu a je vlastně v intencích toho, co pan profesor Zubov, který jistě není přítel Putinův, řekl, poradil, co se má, jaký je nejlepší lék na ruskou propagandu a on říkal, říkejte pravdu. No, já jsem skoro dostal psotník, ale samozřejmě s ním souhlasím. Ano, říkejte pravdu, ta pravda může vzniknout ve střetu, nikoli v monologu. Další věc je, co vyčítám evropským hodnotám, že jednak mají velice podivnou metodologii, což jim vyčetlo 8 zástupců různých akademických institucí. Bylo to v pátek minulý týden v Lidových novinách, kdy říkají, že vlastně ta metodologie je spíše skrytá ideologie, s čímž naprosto souhlasím, protože evropské hodnoty hodně zamlčují fakta, kontexty, historie, srovnání je v podstatě jejich nepřítelem. A co bych řekl zásadního, evropské hodnoty poskytují příliš mnoho odpovědí na otázky, na které se nikdo neptal. To, co říkal tady pan Bašta přede mnou, ano, já bych byl rád, aby i po dnešku většina z vás odcházela s více otázkami než odpověďmi, protože když někdo dává příliš moc odpovědí a ty odpovědi příliš jsou slícované na sebe, tak to je téměř neklamný znak dezinformace a propagandy. Takže jo, a tadyhle už jenom k tomu, co zaznělo. Označováním informace za nepravdivou, tím cenzura začíná. Informace nemůže být za nepravdivou označována, ta nepravdivost musí být dokázána. To je celý ten rozdíl. Myslím, že tady ty důkazy o té nepravdivosti postrádáme. A úplně poslední věc, když se mnou někdo nesouhlasí, tak je za A kremelský agent, za druhý cenzor. Takže to si myslím, že je docela dobrý motiv pro dnešní večer. Tak dobrý večer, doufám, že mě slyšíte. Já bych taky v první řadě mi dovolte poděkovat vlastně za tu snahu inicializovat nějakou diskuzi, protože myslím si, že nějaký konstruktivní dialog zde chybí. A namísto toho se objevují spíš, jak použil pan Schneider, ty výzvy k tomu nějakému pěstnímu souboji a k tomu srážení ze schodu. A, což si myslím, že je špatně. A já jsem teda
Když jsem se díval na tu pozvánku a když jsem sem byl zván, tak jsem na tom viděl nějaký jiný nápis. Nevěděl jsem teda, že jsem zván na akci, která se jmenuje Evropské hodnoty, ale že ten název je trošku jiný. A ohledně toho mi dovolte v úvodu říct, že já vlastně s Deňkem Kratochvílem jsem byl pozván jako fyzická osoba, nebyly zvány Evropské hodnoty. Já zde zastupuji svoje vlastní názory, samozřejmě spolupracuji s Evropskými hodnotami, není to jediná činnost, co dělám, ale já zastupuji zde vlastní názory. Takže tolik asi k tomu, aby si to někdo nevyložil, že vlastně je zde akce, nebo že jsem jakoby subjektem Evropské hodnoty, ale jsem zde za subjekt Roman Máca. Tak, a nyní bych se chtěl vrátit k panu Baštovi, jelikož vlastně příspěvky obou pánů z druhé strany, pokud to tak použiju, se týkaly vyloženě v podstatě evropských hodnot, takže zde mám takový jakoby seznam a nevím, jestli mi budete mít za zlé, pokud abych na všechno odpověděl, co jsem si poznamenal. A pan Bašta mluvil o ohrožení demokracie. Chtěl bych se zeptat, jestli Bezpečnostní informační službu bere jako subjekt, který ohrožuje demokracii. Zde mi dovolte citovat z výroční zprávy Bezpečnostní informační služby za rok 2015. Cílem ruského informačního působení v českém prostoru v roce 2015 bylo zejména oslabení informačního potenciálu země, utajená infiltrace českých médií, internetu a masivní produkce ruské státem řízené distribuce propagandy a dezinformací. Ovlivnění vnímavosti a myšlení českého publika a oslabení vůle společnosti k odporu či konfrontaci, informační a dezinformační zahlcení publika, relativizace pravdy a objektivity, prosazení mota všichni lžou. Vyvolávání či přiživování vnitrospolečenských a vnitropolitických tenzí v ČR, zakládání loutkových organizací, skrytá i otevřená podpora populistických či extremistických entit. To je jen několik sborů, celkem jich je 6, které je tomu tématu věnováno ruského informačního působení v České republice. Tak. Dále zde zaznělo, že se evropské hodnoty bojí střetů. Teď já jsem vlastně, nechci si protiřečit s tím, že jsem řekl, že jsem tady sám za sebe, ale já osobně se nějakých jakoby střetů nebojím a kdybych se bál, tak vlastně jakoby nejsem tady. A co jsou pro nás evropské hodnoty? To je svoboda, demokracie a posilování pozice aktivní občanské společnosti. To je odpověď. Jsou to pro nás hodnoty liberální demokracie a liberální demokracii se snažíme bránit před projevy autoritářství. A vidíme projevy autoritářství a mocenské ambice právě z dalších zemí, kde fungují tyto autoritářské režimy. A opět bych zde mohl zacitovat ze zprávy BIS. Ohledně toho zmíněného článku na Lidových novinách, já za sebe řeknu, že konstruktivní kritiku vyjadřovanou slušně já naopak vítám a je pro mě mnohem přínosnější než pouze taková ta kritika, která se z drtivé většiny případů dostává. A to jsou vulgarizmy, výhrušky, které jsou doprovázené notným počtem gramatických chyb a také vlastně ta konstruktivní kritika v uvozovkách je často taková, ani jsem to nečetl, nemá to cenu číst, ale jsou to hlupáci. Takže co se týče toho počinu vlastně těch 8 akademiků, jestli si správně pamatuju, to číslo 8 jich bylo, tak já naopak takovéhle věci vítám a právě pro mě je to daleko přínosnější a užitečné pro zdokonalení práce, než když mi se mnou jednoduše někdo souhlasí. Ohledně toho materiálu nevím, jestli to mám úplně rozebírat, ale jenom tak ve zkratce, tam vlastně jedna dost podstatná část byla věnována takovému jednomu z našich výstupů, který je věnován jakési predikci vývoje, kdy bylo osloveno několik desítek odborníků, tak to tam vlastně bylo rozporováno. Já osobně nemám k tomu, co se vyjadřovat, protože já jsem se na tomhle výstupu nepodílel
a viděl jsem ho tak jakoby zběžně. Dále jsou tam věci, které se týkají, jelikož Think Tank Evropské hodnoty má několik strategických programů a jedním z nich je program pro soudržnou společnost a je zde věnován prostor zejména otázkám jakési udržitelné společnosti a také migrační krize a dá se říct nějakého společnému soužití, čemuž já se rovněž nevěnuji. A jinak dále spousta těch formulací byla jakési obecné rovině, což je velmi těžké na to reagovat, protože když to někdo jakoby napíše v obecné rovině, nevíte, co konkrétně myslí a bylo by dobré. A já tuto věc vítám, že taková vlastně kritika, konstruktivní kritika vznikla a bylo by dobré si to projít, vlastně v čem ta druhá strana vidí nějaká pochybení nebo něco zavádějícího a vyloženě to rozebrat. Takže já jsem rád, že takováhle věc vznikla a ohledně vlastně toho financování. Jo, já teď zase říkám, nejsem tu za evropské hodnoty, nejsem člen finančního managementu, takže vlastně nějaké otázky Ligy lidských práv. Nechci to vlastně jako taky řešit, protože o tom vlastně jakoby ví více lidi, kteří jsou součástí právě toho finančního managementu. A poukážu na to, že vlastně na internetu jsou pravidelně publikovány jak výroční zprávy, tak je k dispozici vlastně transparentní účet, kde jsou vidět jednotlivé platby, takže si to určitě můžete projít, popřípadně kontaktovat. Takže to asi, omlouvám se, že to bylo trošku delší, ale z druhé strany toho přistálo opravdu hodně, takže jsem se snažil všechno zodpovědět, takže předávám slovo zpět, děkuji. Já jsem rád, že se dostáváme do takové roviny, kdy budeme diskutovat nikoli v té obecnější tezi, ale prostě to, co jsme říkali, dokládat na jednotlivých příkladech. Já bych, jako je hezké citovat zprávu BIS, která se teda týká toho, co ta BISka má dělat, protože je to v popisu její práce, kvůli tomu byla založena, ale potom je tam ta druhá rovina a to je prostě to, když někdo vyjde z této zprávy a rozhodne se, že se teda podívá na to, které tiskoviny nebo noviny nebo něco podobného naplňuje tato očekávání nebo obavy, lépe řečeno, té bezpečnostní informační služby. A já jsem jako si pak začal, protože nedivte se, že mluvíme o evropských hodnotách. On to tady zmínil už Honza Schneider. Prostě otevřete, pustíte si rádio a když se tam o něčem mluví, tak tam mluví někdo z evropských hodnot. Podíváte se na televizi, zjistíte, že jako zástupci evropských hodnot tam chodí třikrát častěji než zástupci kohokoliv jiného. Takže jako navíc teď, když se ještě podařilo udělat ten odbor, který bude bojovat s propagandou, já doufám, že nejenom s ruskou propagandou, ale propagandou obecně, tak zase u toho byly zmiňovány evropské hodnoty. A evropské hodnoty vydávají materiály, které jsou tady kritizovány jako maskovaná ideologie. Taky si ještě vzpomínám na to, že pan profesor Zdeněk Zbořil docela hezky komentoval toto počínání jako privatizovanou cenzuru, nebo aspoň říkal, že by to mohlo být, protože by to, co normálně dělá stát, tak by předal nějakému jinému subjektu, v tomto případě těm evropským hodnotám. Takže a najednou prostě se kouknu a je tam seznam webů a novin a všeho dalšího, u kterých je napsáno, že jsou proruské. Ale jako jsou tam důkazy toho, co jsou. Mně se osobně dotýká první zprávy, protože do nich píšu více jak asi 2 roky. V lednu letošního roku jsem zjistil, že první zprávy jsou proruské, protože informovali o rozhovoru Putina pro německý Bild. No,
Tak jako o čem se, divíte se, že potom mám takový pocit, že na té druhé straně stojí cenzoři, kteří mají pocit, že Němci si to můžou přečíst a my ne. Děkuju. Tak já si jenom krátce také dovolím trošku něco říct, aby to tady nebylo jenom show všech lid proti Romanu Mácovi. Já bych vlastně akorát zareagoval na to, že evropské hodnoty skutečně jsou neuvěřitelně pracovité a ostatně i v tom článku v Lidových novinách vlastně ty autoři to píší, že ano, my jsme udělali taky chybu, že jsme vlastně vyklidili to veřejné prostranství, nebo nejsme schopni dostatečně rychle reagovat. Jak jsem říkal, dneska jsem se celý den zabýval americkými volbami, v 11 hodin dopoledne přišel materiál od evropských hodnot, který nabízel komentář k výsledkům voleb. Ústav mezinárodních vztahů, odkud je část těch signatářů, a kterým jsem ostatně já taky kdysi pracoval, tak určitě vydá zajímavou studii o výsledcích amerických voleb přibližně za měsíc. Takže jako netřeba zase dělat z toho, že evropské hodnoty jsou nějakým způsobem preferovány, nedej bože, jako cenzurovány ty ostatní názory, ale protože ty ostatní názory také velmi často prostě nejsou a při nejmenším v nějaké prostě historicky krátké době. Ještě jsem chtěl zmínit, ono, ta zpráva BIS samozřejmě, když se člověk pročte všechny ty zprávy, přinejmenším ty veřejné, že, tak tady pan bývalý ministr samozřejmě viděl i ty neveřejné části, tak ta vlastně jakoby v uvozovkách ruská hrozba, nebo respektive aktivity Ruska na našem území jsou tam zmiňovány kontinuálně od prostě hlubokých 90. let. A nejsem si jistý, jestli je to, já jsem samozřejmě neviděl tu tajnou část, že? A upřímně řečeno, tady sedí Vladimír Snegirjov, který v březnu tohoto roku na základě právě zprávy BIS České ministerstvo zahraničí sebralo novinářskou akreditaci a jsem hluboce přesvědčen, že o to byl, jak bych to řekl, diplomaticky, no prostě byl to nesmysl, nediplomaticky řečeno. Takže já netvrdím, že BIS je nějaká neomylná. Na druhou stranu tvrdit, že jsou to nějaké její neurčité obavy, bych si asi také nedovolil. Takže se budeme bavit chvilku o těch bizonech. Výroční zpráva BIS obsahuje i tajnou část. Citace z veřejné části není úplným výčtem závěrů BIS. To je první věc. Čili jestliže tam něco píšou, a jak tady jste, pan Soukup hezky řekl, jejich závěry lze důvodně mít za zpochybnitelné, tak si myslím, že je dobře zpochybnit i toto. Myslím si, že Rusové tu nedělají nic jiného než hromada dalších států a služeb. Celý problém je v tom, že u těch ostatních nám to nevadí, to jsou přátelé. Zkusme to představit si třeba s vlastní manželkou. Když tam bude chodit někdo, kdo se nám nelíbí, jak je to špatně, když tam bude chodit kamarád, je to v pořádku? Není to v pořádku. Tajné služby mají zajistit to, že když občan jde spát, má mít jistotu, že ve své ložnici, tak říkajíc, bude sám. A ne, že mu tam budou chodit nějací jiní lidé, a ať už z východu nebo ze západu. A pozor, tady je ta absolutní léčka.
tajné služby a spousta politiků se chová v této době stejně, jako se chovali po roku 1948, prostě ze Sovětského svazu, co přišlo. Dobré bylo, svaté bylo, požehnané bylo, takže teďka je to ze západu. Jenomže, když už teda máte tu nedůvěru k těm Rusům, tak prosím vás, nepovažujte je za blbce. Oni totiž můžou přijít i ze západu. Takže ty tajné služby a celý ten bezpečnostní aparát je povinen zaujmout kruhovou obranu. To znamená, když ministr Chovanec vyhlašuje, že ten jeho útvar se bude zabývat jaksi ruskou propagandou, tak by měl být okamžitě odvolán, protože oslabuje obranný schopnost České republiky a přímo tu naznačuje díru v té obraně, která tady je. To znamená, my se budeme zabývat jenom ruskou propagandou. To tady mnohokrát zaznělo. Já jsem již opakoval, budeme-li se zabývat propagandou jako takovou, nemůže veřejná zpráva BIS obsahovat pouze toto, co tady bylo, protože tady najdeme mnoho lidí, kteří jsou placeni za to, aby dělali propagandu na druhou stranu. K tomu je potřeba zmínit americký zákon o registraci zahraničních agentů a tady už je vidět ta pokřivená podoba ruské reality. Když tentýž zákon, který v Americe platí od roku 1938, přijali v Rusku, byl obrovský křik o tom, jak to, že si dovolují označovat příjemce zahraničních peněz, kteří působí v oblasti politické a kvasipolitické za zahraniční agenty. To je přímé stejné znění jako v tom americkém zákoně. Stejný zákon přijali teďka i v Izraeli. To znamená evropské hodnoty, Člověk v tísni a další příjemci zahraničních peněz toto musí otevřeně deklarovat a pak je to všechno v pořádku, ale nemůže, pak by nebylo myslitelné, aby na ministerstvu vnitra jako poradní instituce působila organizace, která je placena ze zahraničí. To skutečně je oslabení obranné schopnosti naší země. Takže to je asi pro tento okamžik všechno. Tak opět tedy série, nejprve tedy pan Bašta ohledně toho vlastně toho nadměrečného vystupování v médiích. Evropské hodnoty sdružují, odhaduji, že to bude někde okolo s celkovým počtem všech stážistů, juniorních analytiků a podobně různých dalších týmů, bude někde okolo stovky osob. Samozřejmě ta stovka osob vytvoří více výstupů než třeba pan Bašta sám. A podle toho samozřejmě ty výstupy jsou také jakoby prezentovány. Jo, když bychom to zase, pan Bašta je jedinec, já jsem taky jedinec. Já například jsem byl v televizi za rok 2016, jestli to bylo 4x, 5x, v rádiu tak 3x. Jestli je to jakoby... Jo, nedá se to hodnotit jakoby nějakým měřítkem, že na jedné straně bude pan Bašta sám a na druhé straně bude to srovnávat s organizací, kde je nějakých, řeknu, několik desítek osob. Ohledně tedy vlastně vaše připomínka, ohledně těch prvních zpráv nebo z té obecné zprávy Bezpečnostní informační služby, samozřejmě pro nás je to jakýmsi vodítkem a snažíme se dopídit více nějakých konkrétních výsledků. A proto probíhá nějaký, dá se říct, stálý monitoring médií, publikujeme pravidelné výstupy, takže nějaké zařazení na nějaký seznam, nebo já nechci jakoby řadit někoho na nějaké seznamy, ale vychází to vlastně z dlouhodobé činnosti, která je systematická, nevychází to, že tam byl uveřejněn pouze jeden článek, nějaký ten rozhovor s Putinem, jak jste říkal. Ohledně toho vlastně centra nebo to centrum, já taky nejsem z ministerstva vnitra, abych se k tomu vyjadřoval, ale myslím, že to centrum se nemenuje Centrum boje proti ruské propagandě, ale to centrum se jmenuje Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, nebo takový
jestli si to pamatuju dobře, Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám. No, takže to není, že by to bylo Centrum proti ruské propagandě. A ohledně toho, okolo té kruhové obrany, který by ten stát měl zaujmout, já si myslím, že náš stát je součástí nějakých mezinárodních společenství. A tyto společenství, který je členem, tak se řadí do demokratických zemí, do zemí, které jsou většinové části považovány za liberální demokracie, takže samozřejmě je zde nějaké spojenectví. A co se týče nějaké kruhové obrany, tak určitě není, pokud budeme respektovat naše zřízení jako svobodnou a demokratickou společnost, tak asi nebudeme chtít se bránit, nebo teď jsem si možná trošičku naběhl, ale asi přece jenom jsme součástí nějakého uskupení, a když někdo vyznává vlastně demokratické zřízení, tak asi nebude chtít zlikvidovat demokratické zřízení v jiné zemi. A současně je zde věc, která je absolutně jakoby diametrálně odlišná, to je třeba personální velikost ruské ambasády. Takže dá se říci, a co jsou nějaké zákulisní informace, tak jako naši vlastně partneři rovněž z demokratických zemí, tak samozřejmě nemají nějaké úsilí, aby u nás docházelo k nějakým takovýmhle výkyvům. No, já bych tady k tomu měl několik základních poznámek. Za prvé, tady se samozřejmě bere to, že z té jedné strany je ta propaganda záležitostí určitě nepřátelských tajných služeb, protože když zatímco na té druhé straně, když někdo bude prosazovat své zájmy, například tím, že nechá psát lobbystické články v našem tisku a podobně, tak jako to nevadí, že jo. Tady se dostáváme na tu hranu, protože my bychom měli mít, a to je to, co chtěl zdůraznit Honza Schneider, naše služby by se měly zabývat především tím, aby chránili naši zem. A ono tím pádem musí monitorovat všechno. Ono to, že někdo je z nějaké země, která je naším spojencem, neznamená, že bude postupovat tak, aby pro nás dělal jenom to nejlepší. On může mít své vlastní zájmy a ty jeho zájmy nemusí být v souladu se zájmy našimi. A od toho máme příslušné instituce, které toto mají dělat. To je první věc. Druhá věc samozřejmě je, že nějaké seskupení stovky aktivních mladých lidí by nemělo vystupovat tak, aby vypadalo jako taková veřejná divize třeba té BISky. Když už v tomto ohledu, když už to vezmeme takhle. Další věc, která je, že tady se sice mluví o ruské propagandě, mluví se o tom, jak je to nebezpečné, jak jsou ti, kteří ji šíří, případně přejímají, jak vlastně by mohli poškodit naši republiku. Ale nikdo si nevšímá toho, že v některých otázkách, které jsou docela vážné, klidně přejímáme propagandu někoho jiného. Já jsem si toho velice dobře všimnul v konfliktu, který je na Ukrajině. Protože jako byla taková tendence našeho tisku prostě nekriticky přejímat zprávy, které přišly z té Ukrajiny. A nikdo nepoukázal na to, že občas je tam prostě jsou věci, které nejsou pravda, dokonce jsou tam věci, které jsou úplně nesmyslné, a neumím si představit, co by se stalo, kdyby něco podobného pronesl někdo třeba z Ruska. Já jen tak maně, že jo, před nějakou dobou měli na Ukrajině ministra obrany, pana Heleteje. Pan Heletej ukazoval obrázek rozbombardovaného letiště
v Luhansku a říkal, že to letiště zlikvidovali Rusové 2 údery radioaktivních min z minometu Tulpan. Je teda pravda, že i Ukrajinci tohoto ministra obrany v zápětí poté sesadili. Nicméně, jako tady na to nikdo nepoukázal. Tady prostě se to vzalo, že jsou to naši spojenci, mohou říkat, co chtějí, a my většinou jejich zprávám budeme věřit. Já, když jsem vysvětloval, když jsem chtěl vědět něco o konfliktu, který tam je, tak jsem si četl ukrajinské zdroje, ruské zdroje, povstalecké zdroje, pak jsem si to dal dohromady, našel jsem si tam, kdo o čem nemluví, a teprve potom, na základě toho, co zamlčuje jeden, druhý a třetí, tak jsem začal pátrat po tom, co tam opravdu je. Ale tenhle přístup nikdy nevidím, zejména to pak nevidím v našem tisku a zejména to pak nevidím v těch zprávách, které chodí tak, aby nás varovali před nějakou propagandou. Protože prostě tady není zájem o tom podávat objektivní informace. Tady je zájem o tom dávat informace, které jsou na něčí straně. Tady nezávislost, a to bylo to, co jsem říkal na tom začátku, tady prostě nezávislost v tisku a informací může být deformována tím, že spousta lidí bude mít strach něco takového publikovat, protože může být označena za nositele prokremelské propagandy. Jo? A když, já jsem jednou si z toho dělal legraci, ale prostě to myšlenkové schéma některých těch zpráv je takové, že jsem si set a jako jsem prostě začal nahrazovat slova Putin satanem a slovo Rusko peklem. A dostal jsem z toho kladivo na čarodějnice. Tak, výborně. Já absolutně a 100% nesouhlasím. Krom jiného, protože se to týká mojí práce, protože já jsem si opravdu čet stejně tak dobře jako ukrajinskou pravdu, tak i Novorossii a Info a další zdroje. Dělám to dodnes v době, kdy probíhala ta horká fáze konfliktu v létě 2014, tak jsem prostě trávil každý den tak zhruba 4 hodiny tím, abych vůbec pochopil, kde se co stalo, protože jako ministr Geletti, jako to byla jenom jeden z mnoha. Jako, já jsem měl oblíbeného mluvčího ministerstva obrany ukrajinské armády a tomu se snad nedal vyřet ani nos mezi očima, to bylo prostě jako a nebyl sám. No. A to jak z té ukrajinské, tak samozřejmě i z té druhé strany, a tam řekněme, to je, tam se na to poukazovalo víc taky, protože bláboli prostě, já nevím, Dmitro Tymčuka a podobný, který jako tehdy opravdu vařili totálně z vody, nedalo se jim věřit vůbec nic, jestli jako, ať už se dělo cokoliv, tak přece jenom sem třeba nedostávali. Protože všichni věděli, že to je natolik šílené, že jako to nemá vůbec význam nějakým způsobem reprodukovat. Zatímco prostě mýtus o prostě ukřižovaném chlapečkovi ve Sloviansku, který řekněme každému, kdo někdy byl jako novinář ve válečném konfliktu, kdo se zabýval tady tím druhem žurnalistiky, tak ví, že prostě v každém konfliktu jsou přesně tyhle ty záležitosti, prostě ukřižované děti, uříznutá hlava, s kterou prostě ta druhá strana hraje fotbal. Nechci zacházet do podrobností, je toho ještě hodně. A tohle to prostě normální novinář s úplně základní praxí ví, že prostě nemůže dát, pokud to nemá neuvěřitelně pečlivě prověřené. A to není prostě otázka toho, jestli se mi to líbí nebo nelíbí. A myslím, že někdy si naučil kolega takové jednoduché pravidlo, protože samozřejmě úplně objektivně nikdy být nemůžete, protože vždycky máte nějakou stranu
pro ně nějaké větší či menší sympatie, a to už je jedno, ať tam prostě znáte ty lidi, nebo jste se dostal z nějaké strany, tak budete fandit spíš jedné nebo druhé straně, ale prostě základní pravidlo je zkusit si představit, že kdyby to něco udělal, řekl, to je v celku jedno, ten, kdo z té jakoby opačné, méně příjemné strany, tak jestli bych se taky tak naštval a považoval to za nutné prostě do toho článku nebo do nějakého materiálu dát. Pokud ano, tak v tom případě je to v pořádku. Pokud ne, tak bych měl výrazně přemýšlet o tom, jestli je to skutečně ta informace, která by k tomu čtenáři měla doputovat. A myslím si, že se všemi omezeními, které prostě česká mediální scéna má, především tedy personálními a finančními, protože je jako každý vlastně novinář píše denně alespoň jeden článek, a to je jedno, jestli je v internetovém nebo tištěném nebo v nějakých elektronických médiích. A prostě v tady té situaci vy nemáte čas všechno pořádně dělat. Ale přes všechna tato omezení si myslím, že přinejmenším taková ta v uvozovkách mainstreamová média, včetně veřejnoprávní, udělala během konfliktu na Ukrajině velmi solidní práci. A když někdo říká, no ale teď oni třeba vůbec nemluvili o pravém sektoru. Josef Pazderka, který byl jako jeden z hlavních vlastně reportérů na Ukrajině, tak udělal ty reportáže dvě, aspoň co vím já. To je prostě už i taky z naše vnímání, že každý se vybírá, protože vždycky vás na něco naštve. A tím pádem vlastně už často nevidíte i tu jakoby druhou stranu. Takže já si myslím, že rozhodně to s těmi médii není tak špatné. A ať už jsou to ta mainstreamová nebo nějaká menší, a co je jediný kritérium, je řekněme nějaká úroveň podání a úroveň ověřování fakt. Což velmi často v takových těch jakoby menších názorově vyhraněných médiích na internetu, ať už je, a je v celku jedno, jestli jde o Echo 24, napravo od kterého už je akorát zeď, nebo prostě první zprávy, tak prostě důležitý, a na tom pořád já trvám, je, jestli ty informace jsou ověřitelné, jestli jsou správné. Pokud ano, pak už se můžeme bavit o tom, jestli se nám to líbí nebo nelíbí. Pokud ale to není ověřitelný a není a je to lež, tak to prostě není novinařina. Můžu? Díky. Několik drobných poznámek k tomu, co tady bylo řečeno. Evropské hodnoty mají kolem 100 osob, ale zastávají jeden názor, čili neznamená to, že by měly být 100krát více v televizi než jeden člověk, který zastává opačný názor. To si asi rozumíme, asi to nemělo toto znamenat. K té kruhové obraně, víte, je to trošku možná nefér, ale my jsme s panem Baštou trošku sloužili a víme o tom, o těch službách, ne moc, ale snažili jsme se. A z tohohle hlediska je opravdu komické mluvit o tom, o výroční zprávě BIS. Prosím vás pěkně, nejsou spřátelené služby, nejsou spřátelené státy. Jsou jenom zájmy. Američani to řekli xkrát a opakovali to. Není žádný článek 5 ve Washingtonské smlouvě, který by k něčemu zavazoval. Článek 5 pouze konstatuje, že se země dohodly, že když někdo někoho, když nějaká bude napadena, že ty ostatní zvážejí, co udělají. To je věc prosté gramotnosti, toto si přečíst. Článek 1 obsahuje závazek, a ten je porušován denně. Závazek řešit věci mírovou cestou a nehrozit ani ekonomickými sankcemi, například.
Kruhová obrana se týká především průmyslové špionáže. Britská služba MI6, která oficiálně vznikla teprve před pár lety, protože do té doby byla oficiálně její existence nepřiznávána, má ve svém zakládajícím listině podporu britského průmyslu. Ta průmyslová špionáž jede od vlastně začátku světa. Už můžeme to vidět u Prometea a Ohně. Jsou to věci, které prostě hýbou světem. Takže prosím vás, nemylte se. Jsme sice v NATO, ale průmyslová špionáž mezi členskými státy NATO jede jako dřív. A vůbec to nemá s tím, co dělat, jako nějaká geopolitika. Prostě tady je tvrdá řeš o to, co bude. A my tady nemůžeme otevírat dveře komukoliv. Prostě ať se tváří jako Američan, prostě Bůh suď, když nemá šikmý oči, může to být Rusák převlečený. Prostě vy mu tady otevřete oči a vylejete mu svý srdíčko a za chvíli tamhle začnou realizovat naše objevy. Bude tady jakýsi projekt pod takový grant ministerstva vnitra, o kterém vím, kde slibuje učit lidi, vědce, hovořit se svými kolegy vědci. O čem asi je možné hovořit a o čem není dobré hovořit. Čili prosím vás pěkně, nějaká politická špionáž, nějaký počty Rusáků na jejich ambasádě. Oni to dobře vysvětlili počtem nemovitostí. Oni tam mají prostě strašně moc pomocných dělníků a bizoní, aby se jim nesnížil rozpočet, tak z těch pomocných dělníků dělají špiony. Takže i to se dá dělat, ale bohužel tady kontrola činnosti zpravodajských služeb je velice mizerná. Co se týče té propagandy, prosím vás pěkně, propaganda zamlčování, mluvme konkrétně, mluvili jsme metodicky. Můj kolega, který žil 35 let ve Spojených státech, říkal, to, co říkal ve volební kampani Trump, vůbec tady nezaznělo. Nezaznělo to ani v americkém mainstreamu. Všichni z toho vytahovali jenom takové ty počouchlosti a ty, když řek něco rozumného, tak se to vůbec neobjevilo. Druhý extrém, Savčenková. Když mluvila proti Putinovi, byla miláčkem. Když najednou se obula do těch Ukrajinců a když řekla Porošenkovi, že by měl vrátit prezidentskou funkci Janukovičovi, ticho po pěšině. Takže prosím pěkně, když už teda si vezmeme nějakého favorita, sledujme ho až do těch trpkých závěrů. Miloševič, rozsudek nad ním byl vlastně obsažen v rozsudku tučím s Tučmanem. Nikdo o tom nereferoval, že Miloševič byl zbaven všech obvinění. Nikdo to tady nenapsal. Nikdo tady nenapsal, jak dopadlo vyřešení toho příšerného požáru a upálení mnoha desítek lidí v Oděse. Takže to jsou věci, které propaganda funguje taky zamlčováním. Další komická věc je, tady ten východ Evropy se trochu rozhořčil a teď propaganda sleduje propagandu. Takže Ukrajinci označili polský film Voliň jako ruskou propagandu, což myslím, že Poláci by jim za to měli vyhlásit válku, protože to je tedy jako Poláci, že dělají ruskou propagandu, to bych řekl, že je národní urážka. Ještě zpátky k tomu, prosím nás, vypracování seznamu. Já bych byl strašně rád, kdyby evropské hodnoty opravdu našli tu odvahu a distancovali se od těchto praktik, protože to připomíná praktiky pana A.B. Bartoše, který s přátelskými úmysly sestavuje seznamy významných Židů u nás. Takže ať už je to s jakýmkoliv úmyslem, vypracování seznamů mají ve svém působnosti pouze státní instituce. Nikoli soukromí fanatici, kteří prostě dělají nějaký seznamy proti ruských webů. To je skutečně jeden z největších hnusů za toho čtvrtstoletí, co jsem tady zažil. Dokonce Echo 24, když nemá rádo pana Kolera, tak o něm napsalo, že byl spolupracovník vojenské kontrarozvědky a napsali, že doufají, že je na černé listině seznamu, černé listině rozhlasu a televize. Čili ti to šílenci předpokládají, že v této zemi existují černé seznamy, blacklisty.
To je naprosto něco neuvěřitelného. Tak, čili mluvíme tak, tak. A když jsem se pana Kollera zastal a žádal jsem některé bývší signatáře charty, aby jaksi vzpomněli na starou, dávnou, dobrou solidaritu, tak například pan Pithart mě odvětil, že jako proč by se měl zastávat Kollera, když se mi nelíbí jeho názory. Takže to jako opravdu jsme se dočkali pěkných věcí. No, já jsem chtěl převést diskuzi nebo dát do placu další téma, protože jsme se tady sešli kolem té ruské propagandě. A mě by hrozně zajímalo, kde jste se potkali naposledy s ruskou propagandou, protože to je opravdu mně něco neznámého. Já opravdu nevím, jak se to vyzná. Zajímalo by mě, jak přijdete na to, že to je propaganda, za druhý, jak přijde na to, že to je ruská propaganda. Aby jsme se totiž nedostali do té roviny, jak dneska paní Mrkalová už ze zoufalství řekla, no Rusáci nechali vyhrát Trumpa a teď budou ovlivňovat i volby v Německu. Takže kdyby nebyli ty Rusáci, tak už by to pak museli zdůvodnit snad trpaslíkama nebo kým. Jo? Takže prosím vás, řekněte mi, ale teďka vážně, jako co považujete aktuálně, odkud na vás ta ruská propaganda působí, a jaký má v podstatě dosah? Já mám pocit, že když ji chcete najít, tak se musíte ponořit do hlouby internetu a velice cíleně, abyste našli těch pár webových stránek, které navštěvují prostě řádově tisíce lidí. A ty parlamentní listy, tam se obávám, že je tam skrytý komerční boj, protože mají obrovskou návštěvnost a evropské hodnoty tolik lidí možná neoslovujou a navíc ke vzteku všem ty parlamentní listy tam citujou i evropské hodnoty, čili oni opravdu jsou otevřený odprava doleva. Je to, může to být způsobovat nechutenství jak jedné, tak druhé strany, což myslím, že je správně. Kde začít? Ohledně vlastně pan Schneider, já začnu asi od vás, vy jste vlastně zmínil, že to není jakoby ta prezentace v médiích, že to těch více lidí, ale jeden názor, já bych opět chtěl zopakovat, že evropské hodnoty mají více programů, mají více témat, kterými se zabývají, takže to není vlastně jenom jedno téma. A ohledně zase té kruhové obrany. Já jsem na začátku zmínil, že to poslání je vlastně obrana liberální demokracie. Vy jste začal mluvit o průmyslové špionáži. Tím my se samozřejmě nevěnujeme, ale věnujeme se právě té obraně té liberální demokracie, na kterou útočí ty autoritářské režimy a ctíme například bezpečnostní strategii České republiky. Tak. A co těm říkáte, ruské propagandy? To je jednoduchý. A řekněte něco. Ten příklad je pro ruské propagandy konkrétní. Dneska, včera. Dobře. Tak, ohledně té propagandy, já si myslím, že tady se často používá takový jakoby neúplně správný termín, protože propaganda znamená v podstatě něco pozitivního, ale spíše lépe používat termín dezinformační kampaň. A pan Bašta už začal mluvit o Ukrajině. A já jsem například v roce 2015 v létě navštívil 5 měst Luhanské a Doněcké oblasti a byl jsem také, vlastně jak zmínil Ondřej Soukup, ve Sloviansku. A navštívil jsem město, byl jsem tam třeba na náměstí, na tom náměstí byli... U nás, vy se zabijáte u nás. Sami jste řekli, kolik máte lidí, máte desítky lidí. Pracujete od rána do večera. No my chceme jeden příklad pro ruský propagandy u nás. Takže vlastně ve Sloviansku jsem byl například na náměstí, kde byly otevřené restaurace, fungovala městská hromadná doprava, děti tam chodili s rodičema, hráli si tam a vlastně z těch různých proruských,
ať už ruskojazyčných nebo českojazyčných webů jsem se dozvěděl, že to město už neexistuje, že tam byly zřízeny koncentrační tábory, že vlastně tam působily nějaké jednotky lékařů, které těm místním lidem vyoperovávaly orgány a spousty dalších bizarností. A teď jsem vlastně byl na tom místě a četl jsem si takovéhle zvěsti. Jo. A já ohledně toho, jak se informuje třeba o té ukrajinské situaci, já nikdy netvrdím a nikdy jsem netvrdil ani tvrdit nebudu, že vlastně jakoby ta mainstreamová média, která jsou tak napadaná, že jsou bezchybná. Ono je obrovský problém, když se vlastně reportuje z nějaké válečné oblasti, tak se udělá, nejenom v tomto případě, ale udělá se spousta chyb, s tím prostě je potřeba počítat. A důležité je ty chyby napravovat. Tak teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Ale když to jakoby srovnám, jo, kdy na jedné straně stojí nějaké právě ty zvěsti o koncentračních táborech a co jakoby z té druhé strany. Já třeba mluvím rusky, ukrajinsky, anglicky i česky a mám, taky to sleduju jako já a taky nepřistupuju třeba k nějakým jakoby ukrajinským zdrojům, že bych je automaticky přejímal a bral je za bernou minci, jo. Takže to já taky nedělám. A ohledně vlastně té ruské propagandy zde je potřeba rozlišovat mezi ruskou a proruskou propagandu. Ta ruská propaganda, když bychom mluvili u nás... Prosím vás, například konkrétní. Příklad. Ne, jsou keci, tak říkám. Nechte ho mluvit. Jako nás taky nikdo nepřerušoval, takže... No, děkuju, že jak jsem říkal, můžete maximálně skřípat zuby, ale prosím o trpělivost. Protože si myslím, že je důležité, aby jsme slyšeli i tu druhou stranu a nechali jí říct, co chce. Děkuju. Já bych vám strašně rád předal něco, co můžu podat co nejkvalitněji. Jo? Něco, co by bylo, aby to bylo absolutně nejsrozumitelnější, abyste to mohli vstřebat a abych vlastně něco neinterpretoval tak, jak nechci. A byl bych rád, kdyby to bylo i z vaší strany. A když vlastně dojde k nějakým jakoby pokřikům, tak určitě tomu napomáhat nebudete. A říkal jsem vlastně, že je potřeba rozlišovat mezi ruskou a proruskou propagandou. A co se týče působení v rámci České republiky, tak ta ruská propaganda je samozřejmě slabší, protože ta je zde dominantně zastupovaná tedy tím zpravodajským portálem nebo tou nebo mnohojazyčnou lokalizací tedy té agentury Sputnik. A samozřejmě, co je daleko větší problém, tak je jakoby ta proruská, teď změním ne propaganda, ale dezinformační kampaň. A to je daleko větší problém v České republice, a kdy vlastně tato kampaň systematicky napadá, šíří dezinformace a hlavně co se týče nějakého podkopávání důvěry k demokraticky zvoleným institucím, veřejnoprávním médiím a podobně, a také se snaží zvýšit nějaké to společenské napětí nebo rozdělovat tu společnost štěpitý a tím samozřejmě oslabovat ten stát navenek. Ohledně teda toho příkladu té ruské propagandy, když jste chtěli vůči České republice, jo, tak teď, když chcete nějaký jakoby aktuální případ, co je teď, tak je to vlastně i na Sputniku je to, že se chystá český Majdan 17. listopadu, což jako soudím, že je absolutní hloupost. A sám jsem o tom napsal jakoby článek s argumenty, proč vlastně se nic takového nechystá, jak je to absolutně bezpředmětné, takže doufám, že vás tento příklad aktuální uspokojí. No, já bych na to odpověděl jako takovou protiotázkou. Vy si myslíte, že ta výzva k těm týdnům neklidu, která navíc
jako tady říká, že bychom si vlastně měli zopakovat sametovou revoluci, tentokrát proti prezidentu Zemanovi, tak nezakládá obavy těch jako lidí, kteří mají jiný názor na to, že se tu něco podobného chystá. A že celá, jako pro mě bylo jako mimořádně zajímavé sledovat, jak se dokázala vytvořit konfliktní situace z věcí, které jsou naprosto neprokazatelné. Jako například z toho, a klidně tady zaznívá, a nikdo a nikomu to nevadí, klidně tady zaznívá, že prezident republiky vydíral ministra české vlády. Jako, vždyť tohle to patří k věcem, na které pamatuje trestní zákoník a trestní řád. Pokud k něčemu podobnému dojde, ten, koho se to dotkne, má oznamovací povinnost. Pouze pokud by se to týkalo jeho příbuzných nebo někoho dalšího. Takže tohle je jenom taková drobnost, ale když říkáte, že proruská propaganda má za úkol zpochybnit důvěryhodnost našich médií. Koukal jste se včera večer na televizi? Díval jste se na tu debatu, která byla kolem amerických voleb? Nedíval jsem se. Na české televizi? Kdy to bylo asi 65, 66, tam vykládali o tom, že je to stejné jako v té Británii, že prostě toho Trumpa volí ty buraně, zatímco Clintonovou ti slušní lidé. Jako co jiného může způsobit, aby lidi přestali věřit tomu, co jim říkají oficiální sdělovací prostředky, protože oni jsou nejenom mainstream, oni svým způsobem fungují jako oficiální. Prostě tím, že se staví naprosto jednoznačně na jednu stranu, místo aby informovali objektivně. To je první věc. Druhá věc, kterou dělají všechny výzkumy veřejného mínění, oni nezkoumají, oni je dělají. Média se prostě snaží sami vytvářet veřejné mínění, místo aby ho jako sledovali. A to samé platí pro ty agentury. Takže k tomuhle žádnou propagandu ani ruskou nepotřebujeme. To je jako v okamžiku, kdy začnete používat ten argument, že tohle, ta nedůvěra v ty instituce, ta nedůvěra v ta média, to je záležitost toho, že tady máme jako něco, co je takové temně zahalené, ale dá se to pomenovat. To pojmenování, které tam je, tak je pojmenování, které má negativní konotaci od roku 68, že jo? Přestože tenkrát přišli Sověti, ne Rusové, že jo? A dobře. A další věc, která je, tak jako ta vaše argumentace může platit přesně v okamžiku, kdy budete tvrdit to, co ten Jakub Janda, že prostě jako je tu jedna pravda, tak ta horoucí evropská. A když někdo spochybňuje, když někdo říká, že na ty věci se můžeme dívat jinak, tak nahráváme ruské propagandě. Víte, já jsem si jako vzpomněl, protože tady koukám na starého kamaráda Milana Daniela, který mi to připomněl, protože to publikoval na Facebooku. Já jsem život prožil tak, že prostě se mě žádná propaganda kvůli mému jako životopisu nedotkla. Pouze jednou, asi na 14 měsíců, když jsem seděl na bodech, když jsem prostě byl nucen každý večer se koukat na televizní noviny a čas od času tam přišli pánové ze Socialistické akademie a teď nám vykládali věci. A také mimo jiné nám vykládali, že je dvojí pravda. Ta naše a pak ta nepřátelská. A teď vy se vracíte k tomuhle schématu.
Prostě jediná pravda, která je ta naše. A když někdo říká něco jiného, tak je to nepřítel. Tak já děkuji za nahrávku, protože já s tím hluboce nesouhlasím, protože není jako jedna pravda, jako buď to jsou fakta, nebo nejsou fakta. Jestli my si na těchto faktech budeme budovat, jak vy říkáte, prostě horoucí pravdu Evropské unie, tak to je spíš podle mě pro problém toho recipienta, nikoli poskytovatele té zprávy jako takové. Když už jsme se tady bavili o... Pardon, já jsem citoval pana Jandu z Evropských hodnot, on to řekl do rádia, je to napsan na webu. Řekl, že je horoucí pravdař Evropské unie? Horoucí pravda byl můj termín, ale to, že zpochybňuji, že existuje jedna pravda, řekl on. Prostě, no, já tady nebohu zběru hovořit za Jakuba Jandu, ale prostě jde jako to, co já neustále opakuju, je, jestli ty fakta prostě sedí nebo nesedí. Když se tady mluvilo o jaký poslední případ ruské propagandy, ono, jako ten terminologicky je to totiž problém v tom, že já třeba osobně ruskou propagandu beru opravdu vlastně jenom ten Sputnik. Jakoby míněno teda v českém kontextu, jo, protože nic jiného státního v češtině prostě z Ruska nepřichází, nic jiného. A tam samozřejmě jako se dá hovořit o spoustě zajímavých věcí, teďka jejich dvorním autorem se stal Petr Hájek, takže jako skutečně zábavné čtení, ale to je vlastně jenom malá část. Pak je spousta různých dalších zdrojů, který asi bych opravdu používal ten termín dezinformační. Na mě právě jsem si vzpomněl, zrovna včera na mě na Facebooku vyskočila zpráva, která teda zrovna teda to je ta ruská, protože, ale bohužel teď, protože se na Facebooku nedá jako pořádně hledat, tak jsem nedohledal, kdo to přeložil do češtiny. Ale vlastně je to citát Vladimira Putina, který na nějaké konferenci zhruba tak před týdnem hovořil o tom, jak ta Evropa je prostě špatná, prohnilá. Protože podívejte se, v Rakousku teďka osvobodili nějakého prostě nelegálního migranta, buchví odkud ze Sýrie, který prostě znásilně desetiletého chlapečka a osvobodili kvůli tomu, že soud řekl, že neuměl jazyk, tudíž teda nechápal, že mu ten chlapeček říká, že jako opravdu nechce s ním jít do postele a že druhý argument bylo, že prostě ten člověk neměl 4 měsíce sex a že to je prostě jako základní právo. Že ta argumentace byla, že ten člověk měl být osvobozen kvůli tomu, že prý neuměl prostě německy a že polehčující okolnost bylo, že prostě neměl 4 měsíce sex a tudíž prostě to udělal. To je absolutně vymyšlená zpráva. Existuje případ skutečně znásilnění desetiletého nebo kolikaletého chlapce v Rakousku, ano, uprchlíkem, ale ten nebyl propuštěn, naopak bylo mu to překvalifikováno na jiný, těžší vlastně stupeň. Takže tolik k tomu, co já třeba osobně považuji za propagandu, jo, nebo prostě dezinformaci. Prostě tohle to není pravda. Já jenom krátce ještě k těm případům Savčenkové a Oděsy. Já jsem třeba osobně napsal o Oděse dvoustranu novin, byl jsem tam asi 10 dní poté, co se to stalo. Od té doby jsem tam ještě byl dvakrát, jsem stále v kontaktu s tou nezávislou vyšetřovací komisí, kde jsou lidi jak z Majdanu, tak z Antimajdanu, která do dneška vlastně funguje. Já nevím, jestli vy máte lepší informace, ale podle mých informací této vyšetřování stále nikam nedospělo. Nejsou ani odsouzení, nějaký lidi jsou pořád ještě ve vazbě, Bůh ví, jak dlouho budou, ale zhruba tak víme, co se tam odehrálo, ale
není jakoby uzavřená ta záležitost. Stejně tak o Savčenkové se prostě psalo, my jsme měli celou stránku vlastně extru právě poté, co vlastně začala jezdit do Moskvy a tak dále. Já už nevím pro tom, co dalšího k tomu. Tak já vám to řeknu. Spadlo tam, bylo sestřeleno letadlo, bylo osočeno Rusko, byly uvaleny sankce, dodnes nevyšetřeno. Proč Rusové nebyli ve vyšetřovací komisi? No, protože tam nemohli dělat stafáž, protože ty podmínky, za kterých by tam byli, by jim neumožňovaly do toho účinně zasahovat. Samozřejmě nikdo mi zatím nevysvětlil, jak je možný, že raketa letící rychlosti 4 machy a Boeing letící na protirychlosti 1 mach téměř, čili střetová rychlost 5 machů, může za této konstelace být prostřílena kabina kolmo. Čili celý ten problém je asi jiný. Objevují se informace, které není možno potvrdit, že Američani mají na svých radarech dokonale zaznamenáno, že ta raketa skutečně vylétla z povstaleckých pozic, ale není to možno pustit ven, protože by technicky bylo jasné, kde mají Američané ta svá čidla. Takže z těchto důvodů tento údajný argument nemůžou použít. To je klasická dezinformace, protože samozřejmě nic takového není. Toto není důvod, že by technicky oni něco proflákli. Kdyby něco takového měli, bylo by to. Další věc, samozřejmě ta Oděsa, ta byla použita, nebo byl pokus to použít zase proti povstalcům, když se zjistilo, že to je strašidelný průšvih a že to proti povstalcům využít nejde, tak to začalo být vyšetřováno tímto způsobem, to znamená ještě pár let to vydrží. Nevím, co jim v tom vyšetřování brání, všechno mají k dispozici, ta země údajně je spravovaná, s tou vládou nejsou tam žádný problémy, prostě čili jde o evidentně zdržované vyšetřování, které má být dostracena, pak bude prostě po 10 letech promlčeno a asi z toho nic nebude. Takže to je k tomu. Co se týče, ještě se vrátím, tam mě opravdu rozveselila ta obrana liberální demokracie. Prosím vás pěkně, jestli liberální demokracie potřebuje bránit, vykašlete se na ní, nestojí za to. Liberální demokracie, která se nepotřebuje ubránit. To je nějaký potrat nedomrlej, prostě to fakt nemá cenu, jo. Liberální demokracie, já jsem vám tady říkal toho Chestertona, vy jste to vůbec nepochopil, je skutečně něco velice tvrdýho, proto jí mají v té Anglii tak dlouho. Kdyby se o ní takhle starali, tak by dávno chcípla. Ale oni se tam dokážou i poprat o to. Takže proto ta demokracie je totiž něco robustního a je to úplně něco jiného, než to, co tady se skrývá pod jakousi politickou korektnost, což je spíš jakási skrytý druh impotence duševní a snad i fyzický. Proč evropské hodnoty mají 100 osob a proč se teda baví, proč jejich výstupy jdou jenom proti ruské propagandě? Já se obávám, ba dokonce se uvažuji tvrdit, že jim vůbec nejde o propagandu, ale že to je prostě think tank, který je placen ze západu a mnohými vládami jenom proto, aby působil, aby cokoliv nacházel zdánlivého proti Rusku. Kdyby mu šlo o propagandu, tak by musel se zabývat mnoha jinými věcmi. Jeho školící programy by začínaly při nejhorším rokem 2003, kdy celý svět byl podroben tak neskutečný masáži při přepadení Iráku, že jestliže tím nezačínají učebnice propagandy, pak je prosím pěkně spalte, jsou k ničemu. Ty autory skopejte ze schodů. Vyšla tady knížka nedávno Jiřího Růžka, bývalého ředitele BIS, o tom, co se stalo, když tady vznikla jakási neprověřená informace o tom, že by tady měla být jakási pražská stopa. Co pak Američani dělali, jaký dělali demarše, jak chtěli toho údajného svědka zřejmě podrobit waterboardingu, aby to z něj dostali.
ty všechny zprávy, které vedly k přepadení a roztřískání Iráku a potažmo k této migrační krizi, která je samozřejmě výrazem toho, o čem se říká migrace jako zbraň, je použitá, tak všechny tyhle ty věci začínají v tom Iráku. Všechny ty informace, to druhá byla takzvaná jaderné akvizice v Nigeru, z toho byla pak ten skandál Plamegate, kdy poprvé v dějinách zpravodajských služeb vůbec v historii světa vlastní vláda proflákla vlastního agenta, když z Bílého domu řekli do New York Times, že paní Valerie Plame je agentkou CIA. Věc, která opravdu nemá obdoby, nikdy jsem nic podobného nezažil. Třetí zpráva byly ty vymyšlené zbraně hromadného ničení. O tom je ta knížka o agentovi zvaný Curveball. Všechno to lze dočíst. Čili tam toto je taková sada věcí, které jsou opravdu školními ukázkami absolutní propagandy. Pan Colin Powell, který ukazuje na Radě bezpečnosti jakousi zkumavku, měl tolik sebecti, že to prohlásil za nejtrapnější, nejhorší den ve svém životě. Čili prosím vás pěkně, zajímáte-li se propagandou, začněte trošku hlouběji a srovnávejte. Nedávná zkušenost z Libie, říká mi jeden člověk, který jede po Libii, má naraděno BBC, jede kolem konkrétního města, podle BBC je město v plamenech. Totéž ostatně řekla naše úžasná velvyslankyně paní Filipy, dokonce to řekla na 24, úplně stejnou zkušenost z BBC. Takže když mluvíte o té Ukrajině a o tomhletom informování, prosím vás pěkně, jedním dechem musíte říct i tohleto. Jináč se sami dopouštíte propagandy, když toto zamlčíte, když nebudete srovnávat. To je to, co vyčítám evropským hodnotám. Oni jsou buď to takový sraby, že se bojí tohleto říct, že zase prostě, jak jsme byli otočený na ten východ, tak teďka jsme otočený na západ prostě, čili chovají se stejně jako ty poúnoroví šílenci po únoru 48. Je to prostě inkvizice, cenzura, prostě horoucí, jak to bylo, horoucí srdce a tak dále. A nebo to jsou normální prodejní svině, který se nechají prostě koupit a lžou a zamlčují tady lidem prostě, že stejné věci, které kritizují na jedné straně, se stávají i na druhé straně. A to je to, co vyčítám. Jak říkám, kdyby evropské hodnoty šly do boje a chtěli zvýšit odolnost národa proti propagandě a abych šel ještě dál, já bych šel do těch škol a zkoušel bych zvýšit odolnost dětí proti reklamě, tak vám budu tleskat a budu s váma a budu to dělat zadarmo a rád. Ale když děláte jenom půlku z toho, tak se stáváte mými nepřáteli. Konspirační teoretici kvůli Varenovy komisi. Vy jste se mnou potom tam asi půl hodiny mluvil. Udělali jste nějaký rozbor tohohle, toho mema CIA z roku 67? Vůbec jsem nic nečetl o té době od vás. To je o tom. Tak já jenom vám teda krátce odpovím, i když jsem chtěl se teda věnovat panelistům podle programu. Já jsem od vás dostal ten papír, viděl jsem, že jdete na tuhle akci, tak jsem vám jenom chtěl ukázat, že ten papír jsem si přečet, nevyhodil jsem ho a pro mě nějaká jakoby ta pravda, že já mám tu pravdu jedinou a ostatní mě nezajímají. Kdyby to tak bylo, nemám tenhle ten papír, okamžitě by ho vyhodil. Kdyby to tak bylo... Přesně tak, začíná to tady odkazem na YouTube, můžu vám to vrátit, jo, klidně. Jo, je to, mám to tady, dala jste mi to asi před dvouma měsícema, nikde jsem to nevyhodil. Jo? A co tomu říkáte, že to cenzura je?
Já bych s dovolením reagoval tady, protože to je úplně mimo téma. A... Není mimo téma, to je právě o tom, co je bylo pačné. Ne? Tak pan Mácel, já si myslím, že bylo dobře, kdyby odpověděl panu Schneiderovi, bychom se posunuli, že jo? Děkuju. Jo, takže i kdybych si myslel, že já jako mám tu jedinou pravdu, tak bych tady taky asi neseděl. Já prostě, jak jsem říkal na začátku, já prostě vítám tu konstruktivní diskuzi, vítám racionální argumentaci, vítám prostě konstruktivní kritiku. Kdyby to tak nebylo, nejsem tady. Ohledně té obrany liberální demokracie, já jsem to možná řekl trošičku špatně, protože jsem tady byl přerušován různými projevy z publika. Já bych chtěl říci, že informační válka, to je v podstatě válka vedená legálními prostředky. A teď, když máte to zázemí vaše, je, že jste demokratickým a právním státem, tak je to v podstatě je to vaší slabinou. Tak jsou vlastně tyto principy použity proti vám. Takže vlastně my se snažíme zvýšit právě pomocí jakoby zvýšení té osvěty v rámci té mediální gramotnosti, tak se právě snažíme o tom zvýšit jakousi resilienci toho obyvatelstva, aby dokázalo čelit těm dezinformačním kampaním. Pan Schneider říkal, že vlastně naše výstupy jdeme jenom proti Rusku. Já to je, říkám, jsou další podprogramy, kterým se věnujeme, takže to je hloupost, že by ty jediné výstupy byly proti Rusku. Kritické výstupy nejsou proti Rusku, kritické výstupy v rámci... Jaký jsou jiný? Dobře, je třeba program pro soudržnou společnost, který jsem zmiňoval, a tam jsou například kritizovány vlastně třeba Saúdská Arábie nebo tamní zřízení a podobně. Já zase nechci úplně, je to na webu všechno, můžete si to projít. Já úplně právě těmhletěm ostatním neholduju, věnuju se svému kopitu, ale není to tak, že by se ty kritické výstupy věnovaly pouze Rusku. Dále tu zaznělo ohledně vlastně toho podkopávání toho důvěryhodnosti těm vládám a institucím. Já jsem řekl, že a veřejnoprávní médiím, já jsem řekl, že veřejnoprávní média jako jakákoliv jiná média nejsou bezchybná. Jo, nikdy nebudu tvrdit, že jsou úplně přesná, nebo že prostě hlásají jedinou pravdu. A taky neříkám, že vlastně jakoby ta nedůvěra třeba vládě a podobně, nebo obecně nějakému proudu, který hájí tedy ten zobecný západní směr, že je vyvolána pouze nějakou tou proruskou dezinformační kampaní. To taky netvrdím, ale tvrdím, že je přiživována. Pomocí právě těch různých dezinformací. A úplně, abych už rychle dokončil, je zmíněno právě nějaká jakoby ta eskalace, nějaké to přiživování, a právě proto se mi zdá, že používat vlastně v rámci té proruské nebo ruské dezinformační kampaně slova o chystaném českém Majdanu. Co se vybaví, když se řekne Majdan? Prostě násilnosti, stovka nebo více než 100 mrtvých. A používat tenhle termín mi přijde krajně nevhodný, protože opět to vyvolává nějaké společenské pnutí, a já si nemyslím, a prostě je to iracionální, aby zde bylo něco takového. A když jste zmínil nějaké ty výzvy k tomu občanskému neklidu a podobně, tak označovat to slovem Majdan, tedy který v široké veřejnosti asociuje tu stovku mrtvých, tak se mi zdá, že to je úplně nevhodné, a myslím si, že ty osoby, které nějak jakoby protestují, tak nevyzývají k nějaké stavbě barikád nebo házení zápalných lahví nebo k nějaké střelbě a podobně. Proto se mi zdá, že určitě tohle to není na místě, a právě to funguje v rámci té mašinérie, která má zvýšit právě to rozdělení té společnosti a eskalovat ten vnitřní konflikt.
Takže já na to rád odpovím. Já jsem to v tom článku, ten důvod, proč jako jsem použil ten termín Majdan, tak jsem to v tom článku napsal. Víte, tam je několik problémů. Pardon. Já jsem nezmiňoval váš článek. Já jsem jako příklad ruské propagandy jsem zmiňoval článek na Sputniku. To nebyl váš článek. Dobře, ale já vám k tomuhle, ono je to celkem jedno, protože ono pro nezávislého pozorovatele prostě ta asociace musela naskočit. To je jedna z věcí, která tady funguje už od těch červených karet v roce 14. Vysvětlete mi, proč, jako když se jde protestovat proti Zemanovi, tak nejenom, že tam nesou to lejno plastový, a oni tam taky mávají ukrajinskýma vlajkama. Jo, tam jako v tom průvodu se nesou ukrajinské vlajky. Já to beru jako přímý odkaz na Majdan. Protože jako vlajka státu, který má tohle za sebou, navíc na Staroměstském náměstí byl poměrně dlouho jako takovej ten tábor, je to 2-3 roky, oni tam opravdu jako byli přesně v těch místech, kde potom jsou ty vo vánočních trzích ta zvířátka, ti oslíci a ovečky a tohle, tak tam byl tenhle tábor, tam nahoře nad tím visel takovej velký papírový Putin, který měl na podolku hákový kříž, takhle velký hákový kříž tam byl naposled nad tím náměstím. To jsou prostě věci, které já, možná proto, že jsem starší a možná proto, že ty věci takhle vnímám, takhle beru. Takže já bych se ale vrátil k tomu, o čem se tady bavíme, protože by to nemělo být jenom dohadování. Dohadování, ale dostat se k tomu. Víte, tak jako zaprvé asi bychom se měli shodnout, že když se má o něčem mluvit, tak se nemá mluvit o propagandě, ale o dezinformacích, a má se o těch dezinformacích mluvit naprosto přesně. Propaganda nebezpečná není. Dezinformace ano. Mně to tady připomenul Honza Schneider, když mluvil o tom vpádu do Iráku. Ten vpád vyprovokoval iránský agent. Teď to jako dobře režírován, to podal ze tří stran. Když to potom rozebrali, byl to pouze on. A Iránci se tímhle způsobem vyřizovali se Saddámem Husajnem své účty z té války, která byla předtím, a z toho milionu mrtvých a dalších. Takže jako ano, dezinformace mohou vést až k tomuhle. Ne propaganda. Tak je jenom jednu větu pan Máca, a pak bych do toho vstoupil. Vy jste zmínil to slovo, využití toho slova Majdan ve spojitosti s ukrajinskýma vlajkama, tedy s tím řeknu lejnem, ale já myslím, že pro toho recipienta z té široké veřejnosti, která získává ty informace, tak si představí určitě pod slovem Majdan něco jiného, než jsou vlajky, po případě tedy to lejno. Ale ty vlajky odkazovaly na ten Majdan. Já to byť... Jako proč by o českém státním svátku bez tohohle důvodu tady měli vlát ukrajinské, nikoli české vlajky? To mě odpověste. Stejně jako kdykoliv zde vlají prostě ruské vlajky, nebo já nevím. Slyším, že pánové by v tom mohli pokračovat, že by to bylo jistě zajímavé, ale já bych to trošku posunul. Tady vedle mě sedí Milan Daniel, který si za starého režimu odpikal 2 roky ve vězení, pan Bašta byl politický vězeň, pan Schneider taky je disident, já necítím být žádným disidentem, ale měl jsem zkušenosti se státní bezpečností nepříjemný, a to, že od 1. ledna tady bude zřízený útvar, který bude sledovat dezinformace a bude
zapisovat lidi, kteří se jich dopouštějí, tak já to osobně cítím jako největší ohrožení svobody od roku 89. Jo, protože já si myslím, že jako co to je? Já jsem sem zval pana Chovance, ten se omluvil. Já jsem prosil, aby ministerstvo vnitra někoho sem poslalo, kdo by nám řekl k tomu něco konkrétně, protože co to jsou ty dezinformace? Jako já, mě osobně není jasný, jako já, když třeba někde na Facebooku budu sdílet nějakou zprávu, byť bude pocházet z Ruska, která bude informovat o tom, že v Oděse bylo ubito, upáleno 48 lidí v tom domě odborů v roce 2014 a že nikdo nebyl odsouzen, anebo že na ten batalion Azov je evidentně pronacistický, tak jako dopouštím se tím ty proruský propagandy a dostanu se tím pádem na ten seznam toho pana Chovance. Jako na tohle bych chtěl slyšet odpověď. A já jsem velice rád kvitoval teda reakci Pirátské strany a poprosil bych teda pana Ivana Bartoše, předsedu Pirátů, aby k tomu něco řekl, protože já si myslím, že tohle to je zásadní věc, na který se to prostě láme. Jako jestli si tohle to necháme líbit, tak pak je možný už úplně všechno. Dobrý, děkuji. Dobrý večer, já děkuji za pozvání, já to není náhodný, já jsem byl přizvaný právě, abych se třeba i tady k tomu vyjádřil, taky děkuji tady vystupujícím. Já bych chtěl jenom na začátek, než se možná takovým můstkem dostanu k panu Chovancovi a k plánovanému vzniku útvaru, říct, že tady zazněla řada velmi zajímavých věcí, ale možná jich zazněla málo. Není cílem si na jednom příkladu ukázat, kdo měl v danou chvíli pravdu, jestli třeba ten konflikt začal takto, nebo kde je vlastně pravda. Je důležitý pojmenovávat ten celý fenomén, který se děje. Já jsem předseda České pirátské strany, která má jako hlavní bod svobodné šíření informací, protože svobodné šíření informací je předpokladem života té liberální demokracie. A na to se musíme dívat kriticky. Tady zaznělo, že dezinformace vlastně není dezinformací, pokud se zakládá na pravdě. Jo, jinak já jsem tady ještě studoval informační studia, mám z toho dva doktoráty ve věcech informační politiky, takže vím, o co mluvím i v teoretické, i v praktické části. A ta informace má vždycky nějaký kontext. On může být někdo popisován jako rozverný stařík, anebo jako starý opilec, který se motal. O stejném čísle něco je 5, bylo tam 100 mrtvých, je to v kontextu konfliktu málo, nebo je to moc? A tendenčnost používání informací, jejich zdůrazňování nad jiné informace. To je ten problém, co se tady děje. To je okupace veřejného prostoru nebo mediálního prostoru určitým tématem. A já teda jsem eurooptimista, uznávám evropské hodnoty, trochu jiné evropské hodnoty, když já jsem, než jsou, třeba tady pan Janda mě docela ostře kritizoval, když já jsem vystoupil proti panu Chovancovi. A listina základních práv a svobod považuje právo na svobodné přijímání a šíření informací jako jedno ze základních práv. A proto já bych chtěl, i třeba by to mohla být role tady institutu nebo libovolného institutu, a my se o to snažíme, dostávat se skutečně k tomu, jak člověk pozná tu správnou informaci, jak se vykládá ten kontext, jestli těch 5 je mnoho, jak se pozná správně zdroj, role veřejnoprávních médií, ta naprosto selhává České televize. Český rozhlas má u mě malé plus, ten je objektivnější, zve různé hosty, ale skutečně v momentě, kdy začal ve velkých médiích a i v České televizi ten spin jednorázový, kdy ano, na extrémní straně jsou skutečně konspirační teoretikové, kteří za vším vidí největší světové spiknutí, ale v momentě, kdy je jakýkoliv jiný názor a děje se to, je označován buď to za proruský, jenom ten, který není souhlasný s centrální politikou šťastného státu, mimo jiné ten koncept státu jako jedného orgánu, který táhne za stejný provaz, tak to je někde Itálie, tady máme zrovna nějaký Itálie, to je fašistický stát, jsme jedno plíce, jedno srdce, všichni bijeme za tu budoucnost a vyrábíme. Tady není důvod, aby někdo podkopával jako důvěryhodnost vlády, ta vláda si ji podkopává sama svým vystupováním. A mě by třeba zajímalo, když teda bráníme nějaké hodnoty jiné, jaké jsou to ty hodnoty vůbec, jak jsou definovány. A pan ministr Chovanec se z začátku velmi neopatrně, a on taky teda není žádný jako myslitel ani lumen, to je jedno, jakou má historii, ale on se vyjádřil o tom, že to jsou škodlivý názory, že na tom internetu se objevují urážky. Samozřejmě současná legislativa pamatuje na řadu věcí, šíření poplašné zprávy a podobně. Pojďme toto stíhat podle legislativy současné. Policie má možnost a dělá to
České republice, bohužel ve velké množství, sleduje ty občany, může si vyžádat přístup na servery, kdo kam co psal, ten internet ani teď není anonymní, ale pokud cílem ministra Chovance, tak toto tam explicitně on několikrát zmiňuje, a je to v tom návrhu, je určovat, co jsou správné informace, upozorňovat občany na ty závadné servery a ukazovat, jako co jsou ty informace pravé. Já říkám, pojďme vzít ty peníze, jít na ty školy, jak tady od vás zaznělo, a začít ty lidi vzdělávat v informační gramotnosti, aby neopisovali, aby nekopírovali bakalářské práce. A zrovna mě to nejvíc baví, že to je ten pan Chovanec. Jo. Aby prostě uměli pracovat s informacemi a ověřovat si zdroj, aby nevěřili tendenčním informacím, učili se myslet v kontextu. To je jediný boj proti dezinformací i propagandě, když ten člověk se dokáže rozhodnout, jestli ta informace je správná a není správná. A tam by měly ty investice. A já trochu přirovnám tu práci nebo ten seznam k jedné věci, která se stala minulý týden, a mrzí mě, že to je akademické prostředí. Z Masarykovy univerzity vznikla studie, která analyzuje tendenčnost a propagandistické nálady nějakých serverů. A vybrali si hold ty čtyři nejkontroverznější. Vybrali si Sputnik, Parlamentní listy a ještě nevím, jaké dva, asi AC24. No tak já, když půjdu na hlavní nádraží a budu chtít hledat lidi, kteří třeba jsou potenciálně nemocní žloutenkou, a vyberu si čtyři bezdomovce, tak bych měl závěr, že na hlavním nádraží se pohybují pouze lidé trpící žloutenkou. Ta informační nebo dezinformační válka, která probíhá v komerčních médiích, je přece pocitová. Takže já, když se někde dovím v titulku, že totálně opilý někdo něco udělal, pojďme si to stáhnout na to, co je ta informace, co skutečně ten reportér ví, co není nějaká citová, subjektivní jako manipulace. Takže kdyby možná Masarykova univerzita vzala těch serverů víc a vzala ty renomované, důvěryhodné, soukromé Lidové noviny nebo Mladou frontu, já si nemyslím, že by dopadly na ten objem textovou analýzou a obsahovou analýzou těch textů o mnoho lépe. Takže já tvrdím, pojďme rozkrývat, co je pravda společně, kde je ta i třeba státem podporovaná linie té pravdy, ale rozhodně se pojďme ozvat proti tomu, aby nám někdo předfiltrovával nebo stigmatizoval nějaké názory jako prvotně špatné, jenom kvůli tomu, že třeba vycházejí na nějaké médiu, protože to se děje. Mně vyjde článek, podle mě velmi třeba liberální dnes ohledně volbách, vyjde na Parlamentních listech a já slyším, jak můžeš na těch novinách publikovat, ten nosič je takový a makový. A tohleto, a to tady zaznělo taky, dosti neodborně dělají lidé, kteří mají extrémní přístup do médií, a očekával bych, že ta přístup bude akademický, lidský a profesionální. Takže když o něčem řeknu, že to není pravda, nebo že to je zkreslené, že ukážu, proč to tak je, a nebudu paušalizovat médiu, ale budu se starat o ty autory. Takže asi tohleto si myslím, že by mělo být prvotní, a skutečně pokud ta investice je jenom nákladová a personální do toho útvaru, který má říkat, co je pravda, jako bude vysoká, tak já bych viděl radši, kdyby se investovalo do něco seriózního, a to je informační vzdělanost lidí, aby oni sami se mohli rozhodnout, jestli ta informace je podle nich důvěryhodná nebo není, protože to je ta zeď té liberální demokracie, kterou se brání proti veškerým manipulacím a zneužitím. Děkuju. Prosím o pár slov pana docenta Giuseppa Majala, který si myslím, že je taky oprávněný. Tak mě zval tady, protože učím teorie komunikace a já se omlouvám, že budu dělat učitele. Sice jsem učil 6 hodin denně dneska a budu snažit trošičku kritizovat, i když jako není můj styl. Tak začnu akorát s panem ministrem Baštou. Mně se zdá, jako by bychom měli na zkoušce, mně se zdá, že opravdu moc toužíte po nezávislosti. Ono skutečné, prostě jako ty informace, jsou velké balíky a prostě jako Česká republika si koupí tročítko od ČTK, ale hlavně si koupí od Reuters a od Associated Press, je to logicky. Tak jako ruské agentury si koupí informace od Tartas. Takže se nemusíme v nějakým způsobem prostě pohoršovat, že jsou nějaký dva, že chybí ta objektivita, protože je to tak, to zaznělo taky na druhé straně a konec konců se docela přiznali prostě jako kolegové tady.
Takže to je ta moje trochu, neberte to a omluvám svou češtinu, že ta gramatika není to dokonal. A teďka s vámi na druhé straně, prosím vás, já jsem otresen, protože já jsem někdo citoval, pro Ruska desinformační kampaň znamená, když někdo kritizuje média. Prosím vás, musíme ještě něco dodat. Já jsem se narodil v Itálii. Jako ve Spojených státech amerických, všude v demokratickém světě. Demokratický svět je ten, který je schopný kritizovat sám sebe. Jakmile my prostě jako přestaneme, prostě vzdáváme, prostě možnost kritizovat ty naši média, znamená, že už nevím, co jsme. A to jste říkal vy, já nevím, opravdu, vy jste musel prostě jako omluvit všem lidi, kteří jsou tady, kteří prostě jako věří v demokracii, když jste říkali, proruská propaganda znamená kritizovat celostátní média. To je opravdu, se mi dělá usiku, že neslobte si na mě. Prostě jako jsem učitel, ale kdyby nějaký můj student by přišel na zkoušku, by řekl, kdo byl ten středoškolský učitel, který by naučil takový hodnoty, takový šílený hodnoty. Prosím vás, už neopakujte takové věci tady. Já nejsem zvyklý kritizovat, ale to se mi dělalo usiku, že neslobte si na mě. Můžu jenom, já si dovolím rychlou reakci, možná v tom kontextu, možná jsem to špatně řekl, možná jste to špatně si to vyložili, nebo prostě jsem byl v tom nepřesný. Kritika médií je naprosto v pořádku, je naprosto legitimní, jsme demokratická společnost a vítám, na začátku jsem říkal, vítám konstruktivní kritiku. Co je ta proruská dezinformační kampaň a jak má podkopat tu důvěru k těm médiím, k těm tradičním médiím, to je vlastně je to cílená dehonestace jich. Jo? Tohle nemyslím jako konstruktivní kritiku, ale myslím prostě cílenou dehonestaci, cílený kampaně. Já se omlouvám, teď jsem byl soustředěn tady na to. Dobře, tak já. Krátce. Ze svého místa. Konkrétní příklad pro ruské propagandy. Dozvěděli jsme se jeden konkrétní. To, že Sputnik nazval, že on hovořil o nebezpečí Majdanu. Já ten výraz používám taky, Jarda Boš to taky používá. Ty tlaky tady jsou. A říct, že to je proruská propaganda, je s odpuštěním úplná pitomost. Jo? A někoho obvinit, kdo tady tuhle obavu vysloví, no tak to už je potom, toto jsou ty hodnoty evropské, to je ta liberální demokracie, ale ještě hůř, vystoupím dva příklady. Jednak, že to je kritika veřejných médií, no to už tady bylo řečeno, to já naprosto souhlasím s Josepem, že to je úplně mimo mísu, to běžte úplně někam, to opravdu měl Honza pravdu, že vás nazval, že jste darebáci, jestli takhle vidíte svět, ale vy jste řekli, že je to i podkopávání důvěry v demokraticky zvolené představitele. Takže všichni, co kritizují Zemana, dělají na něho štvavý kampaně, no to jsou ti proruští, to je ta proruská propaganda. Nebo vy určujete ten metr, kdo to bude dělat a kdo, ne? To jsou ty evropské hodnoty, to je ta liberální demokracie, no vy jste se úplně zbláznili. Já si myslel z začátku, že vám řeknu jenom, že jste úplně mimo mísu, ale vy ne, vy nejste mimo mísu, vy jste se zbláznili. Chcete na to někdo reagovat? Ne. Já bych teďka poprosil, tady je pan Alexandr Naumov, to je student z Oděsy, který studuje v Praze. A on nám něco řekne. Já bych poprosil pana Soukupa, který zná rusky, on tu otázku položí rusky, kdybyste to když tak přeložil. Dobrý večer, спасибо. Вопрос относительно дезинформации. 2 мая в Одессе погибло 48 человек. И украинский мейнстрим, а вслед за ним и европейский мейнстрим, начал утверждать, что погибли среди украинцев, среди одесситов, было очень много погибших россиян. Через неделю, чуть больше, чем через неделю, когда выяснилось, что среди погибших украинцы и преимущественно одесситы, никто из украинских
либо европейских средств массовой информации не сделал опровержение этого заявления. Подскажите, пожалуйста, может быть, действительно кто-то сделал опровержение? Может, все-таки сказали о том, кто погиб на самом деле в Одессе? Спасибо. Takže otázka zněla, že 2. května v Oděse, kdy zahynulo v tom domě odboru 48 lidí, tak vlastně ta mainstreamová média šířila zprávu, že mezi nimi byla velká část vlastně Rusů. O pár dní později se ukázalo, že drtivá většina z nich skutečně byly z Oděsy samotné, to byli místní lidé. Takže otázka zní, jestli nějaká média vlastně potom informovala o tom, že to tedy byli místní, nikoli tedy Rusové. Já jenom doplním pro kontext, ta první zpráva byla právě proto, že takové ty jako majdanové média vlastně říkala, podívejte se, teď to jako nebyli místní, to byly ty, kteří prostě přijeli, buchví, odkud z Ruska nebo z Podněstří, a takže my jsme je mohli jako zabít. Tak já skončím překlad a možná rovnou odpovím. Já, co jsem to sledoval, tak jako drtivá většina normálních médií to vlastně napsala, že to byli místní. Jako protože ostatně, jak jsem se ostatně o tom dozvěděl, já si pamatuju, že třeba na ukrajinské Pravdě, což je tedy hodně promajdaný, tak to tam bylo asi týden potom. Byly publikovány vlastně seznamy těch lidí, včetně tedy jejich bydliště, takže mně přijde, že to... A nikdo z těch mainstreamových médií, aspoň teda, co já jsem sledoval, nemůžu tvrdit, že jsem viděl všechno, tak jako to, že to byli Rusové a tím pádem vlastně diverzanti, a já nevím, jak to chcete nazvat, tak tohle já jsem teda viděl na spíš takových těch marginálních stránkách nebo třeba na sociálních sítích. Myslím, že většina těch, jakoby, já nevím, od BBC počínaje, tak vlastně velmi opatrně s tady těma informacema zacházelo. Já jsem vlastně, když já jsem tam byl asi 10 dní, někdy okolo 12. 13. května, tak já jsem se tam sešel i s tím výborem matek těch lidí, kteří tam zahynuli, takže my jsme to třeba jakoby psali už vlastně, předtím jsme třeba vůbec nepsali o tom, kdo to tam byl, protože tenkrát ta situace byla tak neuvěřitelně nepřehledná a nedalo se věřit prakticky nikomu, pokud člověk neznal osobně někoho konkrétního, věřil mu, takže to. Jenom bych připomněl jednu věc. Já si velice dobře pamatuju, jak Česká televize informovala, že to byli občani Ruské federace, čili nepamatuju si, že by následně to dementovala, že by řekla, že to byli občani Ukrajiny, obyvatelé Oděsy nebo přilehlých oblastí, takže to je jenom jedna věc. A jenom, jestli je to teda možný, tak tady pan Naumov je očitý svědek a účastník těchto událostí, takže jenom tak, jo. Se ten přenosný už se mě vybil. Jestli je to teda možný, pane Máco, tady agent Kremlu Žarko Jovanovič by taky něco chtěl říct. Já mám jenom takový konkrétní příklad propagandy, nebo jak dneska vypadá Rupřičet. Dneska jsem se dočet dvě věty pocházející vlastně jakoby z jednoho zdroje. Prezident Džukanovič obvinil Rusko z podpory srbských nacionalistů. To je první věta. Druhá věta, ruští nacionalisté připravovali půjč Černé hoře. Ty obě dvě ty věty vycházejí ze stejných zdrojů informací. A určitě vám z něj úplně jinak. V jedné větě jsou srbští nacionalisté,
které má podporu, které někdo obvinil Moskvu, že je podporuje. V té druhé větě, která ještě měla dovětek, jsou ruští nacionalisté ze srbských nacionalistů. A navíc je, protože to bylo Echo 24, tak je tam, že účast nebo podpora Moskvy nebyla potvrzena. Takže tam je naopak, zatímco prezident Žukanovič přímo Moskvu obvinil z jejich podpory, tak Echo řeklo, že to se kryje, sice tam tu Moskvu jakoby zmiňuje, ale říká, že to není potvrzeno. Takže to jsou dvě věty, které vycházejí ze stejné informační zdroje a jsou zjevně záměrně reformovány nějakým způsobem. To je podle mě jasná propaganda, bo jasná prostě, to ne, tam nejde opravdu nebo ne. Tam je prostě něco jsem slyšel a dva různý lidé o tom různě reprezují. Já bych jenom krátce zareagoval, protože zrovna tady tím případem jsem se poměrně intenzivně zabýval. Ten zdroj je Milivoj Katnič, což je černohorský prokurátor, který v neděli tuším, že vystoupil s tiskovou konferencí, kde vlastně řekl, že dva ruští nacionalisté měli s pomocí tedy srbských nacionalistů připravovat ten státní převrat a také řekl, že ale nemá jakékoliv důkazy, že by ti dva Rusové, o kterých řekl, že byli v Srbsku a už tam nejsou, ale že byli pod kontrolou srbských tajných služeb, tak že jako byli napojeni nebo na Kreml nebo byli jako fungovali v jejich zájmu. Takže to je jakoby gro té zprávy. Je to zpráva od teda černohorského prokurátora pro nějaké zvláštní případy, nebo jak se přesně ta funkce jmenuje. A tohle je to gro. A potom, jak už si to někdo dá do titulku, nebo není, já jsem přesně měl s tímhle jako debatu o s editorem, který, protože já jsem měl v titulku, že tedy údajně stála Moskva, načež ten editor to změnil, že jako, že teda prokurátor obvinuje Moskvu. Tak jestli je to propaganda nebo ne, tak to už musí každý asi zvážit sám. Děkuji, já Joškovi oči. Už se to, já si myslím, že přetahujem, že mě to bude stát dalších 1200 korun, tahle ta akce. No přidám, děkuji moc, že přidáte. Tady pan Koral, který taky je docela aktivní, tak by měl nějaký zřejmě dotaz. A potom, až on ten krátký dotaz vznese, tak bych prosil všechny účastníky, kteří tady mluvili, aby krátce teda něco řekli, co cítí, že by bylo potřeba, aby zaznělo, a pak to ukončíme. Děkuji. Dobrý den vám i vám. Já se jmenuji Jan Koral a právě provozuji jeden z těch serverů, který jsou na tom seznamu těch takzvaných dezinformačních, je to server nvoo.org. A právě část mé práce spočívá v tom, že jak si organizuju překlady z ruských zdrojů, kde jsou prostě informace o tom, co se děje v Rusku, jaký tam mají lidé názory a podobně. A tak se chci teda zeptat, jestli tohleto, tahle ta moje práce, kdy poskytuju lidem v Čechách vlastně úhel pohledu, který jde z Ruska, samozřejmě se to týká třeba toho konfliktu na Ukrajině, nebo respektive týkalo a tak podobně, tak jestli teda v tomhle případě já dělám nějakou kampaň, jestli já jsem vlastně nějakým národním nebezpečím, jestli to, co dělám, je něco škodlivého, jestli bych měl za to být nějak potrestaný, nebo a s tím, že samozřejmě tímhletím způsobem tady funguje těch několik desítek dalších serverů a několik desítek, možná několik málo set lidí, prostě protože jim zkrátka ten ruský pohled na události chybí, což teda je pro mě hlavní důvod, proč já jsem s tím začal dělat, tak se chci zeptat, jako mám to přestat dělat, nebo je to špatně, jako je s tím nějaký problém? Jako, protože ten můj server je na tom seznamu těch závadných webů, tak jako, co je na tom pro boha špatného?
ještě. A co dělal první roky? Jasně, to je dvě věty. Protože jako, s tímhle tím jsem opravdu začal s tím přebíráním z Ruska, dejme tomu od roku 2014, funguje dejme tomu od roku 2010. A předtím tam byla hlavně přebírání z anglických médií, kritika Západu, všeobecně řečeno, naprosto. Jo, tak opravdu lidi z Ameriky, z Británie, kteří kritizovali to, že tam vlastně v Americe funguje cenzura a tak dále. Jo? Váleční zločiny například a podobně. Takže taky, ale všeobecně. Ne, to je otázka, jestli tahle ta práce, jestli to považujete za nebezpečné. Tak. Vy můžete psát cokoliv, pokud neporušujete zákon, ať se nám to líbí nebo ne. My můžeme psát o tom, o čem píšete vy, když neporušujeme zákon, ať se vám to líbí nebo ne. Takhle bych to asi nějak celkově zhodnotil. Vzhledem, jestli byste se ptali, jestli budete jako nějak potrestán nebo něco takového, evropské hodnoty nebo nějakou složkou, která by rozhodovala o tom, jestli budete potrestán nebo ne, o tom rozhodují samozřejmě jiné instituce. No. Ohledně toho obsahu vašeho tedy webu, my samozřejmě jakoby je spousta věcí, proč, nebo jsou důvody, proč vlastně se tam jakoby vyskytuje. Jo? Já teď, každý si opět může rozkliknout naše stránky, najít prostě, co bylo vytýkáno, proč jste se na ten seznam dostal a podobně. Jo? Já si teďka jenom vybavím jednu zprávu, tam vlastně bylo publikováno článek nějakého ruského blogera, který pořád má nějaké šokující odhalení, a tam vlastně bylo zpráva o tom, že na Ukrajině do toho vodovodního řadu, do těch trubek, jsou přimíchávány nějaké drogy a podobně. Jo. Takže tyhle ty bizarní historky jsou tam taky. Jo. Jedna věc jsou fakta, druhá věc jsou prostě rozdílný pohled na něco a třetí věc jsou absolutně jakoby bizarní šílenosti. Z mého pohledu, vy máte právo psát o těch bizarních šílenostech, já mám právo to komentovat nebo vidět to tímto úhlem pohledu. Jo? A takhle bych to asi viděl a myslím si, že prostě asi bych to nechal v téhle rovině, že prostě máte svoje práva, my máme svoje práva a jestli nějaký trestání, to jakoby není mojí v režii, nebo to je v režii úplně někoho jiného. Dobře, já bych tady přeci jenom něco k tomu doplnil. Víte, kdyby tady byly normální poměry, tak prostě to bude diskuze v tom tisku, v tomhle. Ale v okamžiku, kdy se tady na ministerstvu zakládá odbor, který má s něčím bojovat, a když se ministr vnitra hlásí k tomu názoru těch evropských hodnot a evropské hodnoty nepoužívají, jako používají tabulku, to jsou prokremelské weby, případně proruské. Vy osobně dokonce používáte i takový termín, že proruské i extremistické stránky, že jo, a podobně. Takže to je to, o čem jsem mluvil na začátku, že jako pokud to pojmete takhle oficiálně, tak jako to své označování toho, kdo je proruský, kdo teda dělá proruskou propagandu, no, tak začnete vyvolávat ve společnosti neklid. Ty lidi, kteří publikují tyto informace, a tak začnou mít strach, aby se náhodou neocitli na podobném seznamu, takže výsledek bude, že prostě o ty informace budeme ochuzeni. Ale tím pádem vy vlastně se snažíte těm čtenářům, občanům nahrazovat jejich rozum. Vy jim říkáte, co si mají myslet. Tak
Já ještě musím k tomu dodat, prosím vás, tohleto je přesně technika, kterou si pamatujeme z doby normalizace, a vy tady pouze opakujete toto schéma, proto si myslím, že to je naprosto nepřípustné a na vás je, abyste si doplnili vzdělání a zeptali se těch lidí, jak to šlo a to, jak skončili, to vlastně už máte sami v živé paměti. Takže to doufám, čeká i vás, pokud neupustíte tuto cestu. Já bych jenom trošku zareagoval, protože mě opravdu vadí srovnání nesrovnatelného. Ten, jako je velice... Nejsou nesrovnatelné věci, prosím vás, neříkejte nám, že něco nemůžeme srovnávat. Lze srovnávat cokoliv, dobře, ale dobře, je nutno říci podle výsledek. Mého názoru, no. Ale co jsem chtěl říct, je, že bohužel tady je škoda, že ministerstvo vnitra nikoho neposlalo nebo vůbec nekomunikuje, protože já taky nemám žádné informace, co ten konkrétní odbor, který má mít 20 lidí, nebo 30 nebo kolik, má se zabývat vším od Islámského státu po já nevím koho, tak jako co ale oni můžou reálně dělat, jo? Tak proč jako budou placeni? No to je dobrá otázka, ale... Takže to by jim evropské hodnoty, které tam neustále u toho jsou, měly vysvětlit. Já nevím, jestli evropské hodnoty jsou na ministerstvu. Seděl tam generál Petr Pavel Chovanec a vedle toho šéf evropských hodnot. Tak prosím vás, Hokovský, tak na co si tady hrajete? Na schovávanou? No, pokud vím, tak to bylo... Takže na základě těch zkušeností, které máme, co tam budou dělat? No, nálepkovat. Dobře, tak bude metoda. Tady... A o té metodě se celou dobu bavíme. Prostě jako někdo říká něco, co se někomu nelíbí, tak mu dáme nálepku. A nejlépe takovou odpuzující. Je to pro kremelský nebo pro ruský web, případně web, který se zabývá pro ruskou propagandu. A tohle to je přesně ten moment, kvůli kterému já jsem řekl, že do téhle debaty půjdu, protože já prostě jako nemůžu souhlasit s tím, abych noviny, do kterých píšu, byly označeny za to, že jsou proruský, jenom proto, že publikují Putinův článek v německém Bildu. 16. ledna tohoto roku je to v té vaší analytické zprávě nebo v analytické zprávě evropských hodnot. To prostě bavme se o těch konkrétních věcech. Čili máme tady instituci placenou, nevím jak, nevím kým, která si říká evropské hodnoty, která se živí tím, že někoho nálepkuje. A teď budeme mít stejné nálepkovače, ty, co budou takhle natírat a volepovat ty ostatní na ministerstvu vnitra. No to je přesně ten moment, který nesmí nastat. Prosím vás, ten čas se už velice nachýlil a já si myslím, že bychom o tom mohli ještě dlouho diskutovat. A tohle to, co pan Bašta říkal, já osobně vlastně jeden z hlavních důvodů, proč tuhle tu akci jsem uspořádal, že na tohle bych skutečně chtěl slyšet odpověď. Tady ještě pan Bartoš měl krátkou poznámku, nebo... Dobře, tak pan Polorajch. Dobrý večer. Já jsem byl na podobné schůzi jako toto. Je to asi 3 neděle. Pozval mě na ní ministerstvo vnitra se evropskými hodnotami. Bylo to v kachlikárně, bylo tam plno, krásně všechno zařízení. A koukám, nejdřív začne nadávat Kolář proti Hradu způsobem, že jsem se divil. Pak vystoupili Ukrajinci, nějaká ženská to, připravte se na jadernou válku, Rusové vás rozbijou. Koukal jsem divně. Říkám, no, mělo to na 3 dny konference. Druhý den jsem nemohl, tak jsem šel 3. den. Vešel jsem dovnitř, policajt tam byl, ten mě pustil, šel jsem. Vešel jsem dovnitř, tam vidím ty Ukrajince, vidím kankuláře, vidím všechny bojovníky. A načež přiběh je mě malej mužíček
A řekl, tady nemáte co dělat. Říkám, jak to, že ne? Proč? Když jsem pozvaný, tady mám od ministerstva vnitra, a toto je ministerstvo vnitra, to je moje vnitro. Ne, jděte odsaď. Já říkám, a vysvětlete mě proč? Já říkám, a kdo jste vůbec? On mě celně představil jako Jakub Janda. Prosím vás, to byl teror. Ten člověk řekl, tady jsou tajné věci pod hlavičkou ministerstva vnitra a organizujeme to my, evropské hodnoty, a tady nemáte co dělat. Já jsem se s ním nechtěl prát, samozřejmě, tak jsem odešel a asi teď sednu a napíšu dopis tomu, kdo mě poslal, tobě ministr vnitra. Ministr vnitra organizuje, ten je za sociální demokracie, pozor, organizuje schůzi tajnou, když tam nesmíte, ale nejvíc vás pozve. Dokonce já jsem se odpověděl, oni mě poděkovali, že jsem šťastný, že tam přijdu. Jo. A teď jde o jinou věc. Musím se mu hlásit, co a jak. Tady jsem slyšel, že BIS je to, co, to je písmo svatý. Ano, my to známe. Prosím vás, byly volby včera. Byly tady jednou volby a kandidátem byl demokrat, náhodou se jmenoval Clinton. Kdo to je? To je agent KGB, školený v únoru v Praze, týden, ubytovaný u komunistické funkcionářky, tajně, a to byla zpráva BISu. Byly to titulky takový, do nic neprozrazu, takový titulky. Samozřejmě, protože my jsme museli bránit tehdy republikána, tak jsme pomohli, aby ten Clinton prohrál. Nějak se to nepovedlo, jo. A musím říct, že pak přijel komise vyšetřovací z Washingtonu. Myslím, že tady pan Bašta tam byl, já jsem tam seděl celý den. Zamotal jsem se do toho ještě s Petrem Můrem, protože toho pána, který Clintona dovolil si, studenta Clintona, dovolil si tehda ubytovat, tak ho hrubě s ním zacházeli, moc se zhroutil. A když jsem se tohle náhodou dozvěděl, tak jsem šel na Petra Můra, který byl tehdy ředitelem Četky, a udělali jsme nějakou rychle protiakci a tak dále. Takže to je BIS. To je pravda, jak pracuje BIS. 1 miliarda 200 milionů vydání. Dneska máte, nesmíte se mluvit s žádným Rusem, ani teď přidali Číňana letos, jo. Jestli je student, jestli je diplomat, jestli je obchodník, turista, chtějí vás jenom zneužít. To je tak napsaný, vy jste nám to tady čet. Nebo můžete to přečíst, jestli to přeskočil. To je jedna věc. Prosím vás, není takhle legrace. Pokud se tajně stýkají Ukrajinci, a nevím, kdo tam ještě byl, a říkají nám, že bude tady atomová válka před třema nedělema, to je trochu blbý, jo? A je to pod hlavičkou vnitra. Ale řídí to, což mě řekl ten mužíček, řídí to evropské hodnoty. Co to je za hodnota? Moje hodnoty to nejsou. Ještě skončím, jo? Prosím vás, včera byly volby. Komentáře všechny znáte. Všimněte si jednu věc. Nevíme, jak to bude dál. Pro nás to znamená, že musíme začít daleko víc zbrojit, splnit podmínky, protože ty Američani nejsou tak jistí, že se nám budou pomoct. A my musíme se vytvořit sami. Prosím vás, a odvolávají se na NATO. A už tady bylo řečeno, je článek 1, ten hovoří, všechno se řešit musí jenom mírově, dohodou a vyhnout se jakémkoliv konfrontaci. A to je jediný závazek, který my jsme převzali z NATO. Nikde slovo povinnost není. Jo? Takže navíc, jestliže se někdo říká, že Clinton je hloupý, Trump je hloupý a tak dále,
Prosím vás, já jsem nestudoval Trumpa. To je kandidát. Já jsem studoval jeho poradce, jejich rozhovory, jejich materiály. Jeden z nich je dokonce můj blízký přítel, Jim Woolsey, šéf CIA. Staral se vždycky o mě, když jsem tam se toulal. A druhý je šéf zpravodajské služby bývalé vojenské. Ty hodnoty, co jsem tam čet, jsou zcela jednoduché. Stručný závěr. Svět je ve velikém problému, řešení je vzájemné dohodě těch odpovědných, hlavně nás tří. A protože máme stejné problémy, nešíření atomové zbraně, terorismus a tak dále, nebudu opakovat, včetně spolupráce ve vesmíru, jo, a sami jeden, druhý to nestačí. To je otázka spolupráce. A teď jsme v situaci, kdy tato malinký skanzen přes televizi Nomia a evropské hodnoty chce nás vyštvat do nějaké nenávisti a do války. Já bych to jen řekl poslední. No pasarán. Děkuji panu Polerajchovi, děkuji vám všem, kteří jste přišli, děkuji nesmírně těm, kteří tady dneska s váma debatovali, protože upřímně si vážím toho, že přišli i lidé, kteří možná předpokládali, že tady bude nepřátelský prostředí, ale já si myslím, že tohle to je nesmírně důležitý, jako kdyby nic jiného, tak to, že prostě spolu budeme debatovat, že po sobě nebudeme střílet, tak to je prostě přínos. Takže opravdu si vážím pana Máci, pana Soukupa, pana Schneidera, pana Bašty, že sem přišli. A pakliže si myslíte, že takovýhle setkávání, takovýhle debaty mají smysl, tak budeme v tom pokračovat, protože těch témat, o kterých si myslím, že se nemluví třeba v televizi v český, o kterých by si myslím, že by bylo dobrý, kdyby se debatovalo, tak je hodně. Takže určitě vás zvu na další, sledujte to, už to mám v hlavě a děkuju všem a nashledanou.